odpoledne. Dovolte, abych vás zde přivítal v prostoru České hospodářské komory na dnešním semináři pro veřejnost věnovaném problematice rozvoje příznivého podnikatelského prostředí a možností podpor podnikání programem období 2014 až 2020. Mé jméno je David Král, jsem ředitelem Institutu pro evropskou politiku Europel v Praze, které je jedním z organizátorů této dnešní akce spolu s Eurocentrem v Českých Budějovicích. A tímto bych chtěl tedy poděkovat laskavé podpoře tedy České hospodářské komory za to, že umožnila konání toho dnešního semináře v jejich prostorách. Tady tento seminář probíhá v rámci série seminářů zaměřených na problematiku strategie Evropa 2020 v různých regionech České republiky. A musím oznámit tedy, že dnes v podstatě v Českých Budějovicích máme takové finále, protože tím dnešním seminářem uzavíráme tu předeslanou sérii. A jsem rovněž rád, že tady máme dnes opravdu velmi silně obsazený panel. Máme tady celkem 5 velmi erudovaných řečníků. Jsem rovněž velmi rád, že tady na tomto panelu s námi sedí 3 dámy, takže můžu říct, že ho máme i genderově vyvážený dneska poměrně, což je vždycky příjemné. Já nebudu mít ambici jaksi v nějakém dlouhém úvodu. Doufám, že všichni z vás tedy měli možnost se seznámit s programem dnešního semináře, takže já bych se omezil na to, abych tady představil naše milé řečníky. Možná jenom na začátek bych předeslal několik logistických věcí, tak jste si všimli, máme tady nainstalovanou nějakou techniku. Stejně jako ty semináře, které probíhaly v ostatních regionech, tak i ten dnešní seminář tady budeme dnes natáčet. A bude tedy k dispozici ke shlédnutí na našem kanálu YouTube. Já mám ještě potom ke konci, když tak řeknu přesně, jak ten kanál se jmenuje. Je to Europeum Prague, Europeum Praha, Europeum Prague anglicky, kde se na něj můžete podívat, to znamená, kdybyste měli dojem, že vám tady něco uteklo, nějaká zajímavá myšlenka, tak je možnost se k tomu dnešnímu semináři vrátit a poslechnout si ji znovu. To je tedy jedna věc. Druhá věc je, vepředu byla prezenční listina, tak pokud jste tak ještě neučinili, tak vás poprosím při odchodu, abyste se nám laskavě podepsali, abychom měli nějakým způsobem zaevidováno, kdo tady dnes všechno byl, kolik nás tady celkem bylo. A poslední záležitost, jak víte, tak asi zhruba počítáme časová dotace na tento seminář je 2 hodiny, to znamená, měli bychom skončit kolem 16:00 odpoledne, zhruba asi půl hodinu před tím avizovaným koncem, tak bychom vám ještě distribuovali dotazníky hodnotící, ve kterých bychom vás tady poprosili, abyste nám tu dnešní akci ohodnotili. Je to pro nás důležité i z hlediska zpětné vazby, abychom věděli, co při takových podobných akcích v budoucnu máme třeba vylepšit, nebo naopak čeho se máme vyvarovat. Tak, tímto bych skončil tu logistickou část a nyní bych představil tedy naše řečníky, takže já začnu po své pravici a budu to tedy brát v tom pořadí, v jakém řečníci budou vystupovat a jak je to tedy avizováno i v rámci programu. Takže pan inženýr Petr Očko, který působí na Ministerstvu průmyslu a obchodu České republiky, sedí po mé pravici a je ředitelem sekce fondu Evropské unie. Ve svém příspěvku se bude věnovat možnostem podpory podnikatelů ze strukturálních fondů Evropské unie, proto programové období, do kterého Evropská unie právě vstupuje letošním rokem, to znamená ten 7letý víceletý finanční rámec pro léta 2014 až 2020. Takže téma, řekl bych, na výsost aktuální. Po mé lavici sedí paní inženýrka Jana Ševčíková, kterou možná znáte, protože je tedy místní, je ředitelkou regionální kanceláře CzechInvestu a téma jeho příspěvku bude ještě, řekněme, trošku více specifické, bude nás informovat přímo připravovaný výzva právě v tom novém programovacím období 2014 až 2020. Já se omlouvám, že tady vzkáču do řeči panu řečníkovi, už takhle ne v důvodu, ale byť toto avizované téma bylo, tak úplně nebude z mé strany řečeno, bude ze strany řečeno od pana inženýra Očka, jakož to asi nejpovolanějšího v tu chvíli, a z mé strany proběhne prezentace k CzechInvestu a k možnosti podporám ze strany CzechInvestu a produktu CzechInvestu. Takže tak.
děkuji za upřesnění. Dále tomu levici bych se rád uvítal paní inženýrku Michalu Novotnou, která je manažerkou pro Jihočeský kraj v rámci České agentury pro podporu inovačního podnikání a téma jeho příspěvku, jak vidíte, v programu by mělo být jak a proč propojit podnikání s vědou a výzkumem. Tady bych jenom upozornil, že vlastně tady hezky vidíme, se nám propojí v podstatě dvě priority právě té strategie Evropa 2020, která hodně staví na vlastně hlavních cílů právě na inovativním růstu, to znamená na růstu založeném na jaksi podpoře vědy, výzkumu a inovací. Tak, čtvrtý v pořadí měl by pan inženýr Luboš Průcha, který, jak jsem avizoval, ještě nedorazil, ale doufujeme tedy, že se k nám brzy připojí, který je v současnosti působí jako pověřený vedoucí odboru regionálního rozvoje územního plánování stavebního řádu a investic na Krajském úřadu Jihočeského kraje a téma jeho příspěvku se bude týkat podpory malého středního podnikání ze strany Jihočeského kraje. Takže budeme tady mít zástupce v podstatě regionální zprávy a doufujeme, že se dozvíme něco o tom, co Jihočeský kraj dělá tady v této oblasti a jaké jsou zde možnosti. A v neposlední řadě, jak říkají Angličané, vás padnout list paní inženýrka Dana Feferlová, která zde reprezentuje naši hostitelskou instituci, jeho Českou hospodářskou komoru, působí zde jako zástupkyně ředitele a téma jeho příspěvku se bude týkat dalších možností podpor podnikání pro jeho české podnikání. Takže vidíte, že se tady zkoušíme zároveň skloubit vlastně jaksi dvě roviny. Jedna se bude, jak to funguje, řekněme, na té rovině centrální, ale právě cílem těch našich regionálních seminářů je hodně jaksi tu debatu napasovat na realitu toho dotyčného regionu, kde se ten seminář odehrává. A právě proto jsem velmi rád, že tady mezi námi máme skutečně zástupce jihočeských subjektů, že se budeme bavit specificky tedy o situaci v Jihočeském kraji. Takže tímto bych ukončil svůj úvod a bez dalšího bych tedy předal slovo jako první panu Petru Očkovi, který bude hovořit tedy o tom dalším programovacím období a možnostech podpory ze strukturálních fondů. Pane inženýr, prosím. Takže děkuji za pozvání, dobrý den, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já se budu snažit v tom 10 až 15 minut projít prezentaci, která by mohla být mnohem delší. Nicméně myslím si, že k těm věcem, kterým se dostanu prezentaci, se dostanu k tomu diskuzi. A jsem rád, že vlastně tahle série seminářů probíhá, protože ten přelom těch programovacích období Evropské unie, těch rozpočtových období Evropské unie je poměrně zásadní, ty změny spousta, samozřejmě v rámci kohezní politiky, to znamená strukturální fondy Evropské unie se dějí poměrně nemalé změny a snažíme se z pozice našeho ministerstva průmyslu a obchodu, ale samozřejmě agentury čekáme za ostatních rezortů, které jsou zapojené do implementace strukturálního fondu, ty informace co nejvíce zprostředkovávat, aby bylo jasné, k čem třeba podpora jiná, než ta, která se dělá do té. Takže já tento můj prezentace má dvě části. Jedna část se týká toho současného programovacího období a druhá programovacího období musím říct, že i na posledním řídícím koordinačním výboru pro strukturální fondy byla vznesena vážně myšlená otázka, které z těch období je současné a které už je minulé. Protože je v tom trošičku zmatek. Většina vás zná operační program podnikání a inovace, to je program, který je věcí města průmyslu a obchodu a který společně s agenturou čekáme, implementujeme, největší program na podporu podnikání a inovací v České republice, který je pro to programovací období 2007 až 2013, tady nějaká časa, budu asi nějak zacházet do detailu. To je program, který byl na to období 2007 až 2013, ale který ještě běží, protože platí to pravidlo M+2, to znamená dočerpání těch prostředků v rámci těch operačních programů z toho minulého období až do konce 2015. Takže z tohle pohledu to období minulé je vlastně aktuálnější než to budoucí, které už vlastně začalo. Takže jedno by terminologicky bylo jasné. Já budu mluvit pro jistotu o tom minulém, jako o tom 2013 a o tom budoucím 2014-2020 a to současné intervizy. Tak, jenom si říct, že operační program podnikání inovace patří, řekl bych, těm relativně nejlépe fungujícím operačním programům na té centrální úrovni. Vidíte některá čísla, nebudu je komentovat, já jsem tu prezentaci udělal spíš obsažnější, aby to bylo
až ji dostanu ty dispozice následně, jste se mohli na ta čísla podívat, tak vidíte, že na tom předtím slidu jste viděli, že alokace toho programu je současným kurzem České národní banky asi 100 miliard korun. Podaných registračních žádostí bylo 250 miliard, podaných podaných žádostí za více než 150 miliard a schovaných projektů je také za více než 100 miliard. To znamená, řekněme, za hlava schovaný je v principu celý objem té alokace, samozřejmě nám to padají některé odstupené projekty, krácení projektu a tak dále, takže to není úplně takhle triviální. Nicméně ten program běží v principu dobře, A asi na konci krátce období jsem vás smysl taky zacházet do toho komentování toho, jak je ten program strukturovaný. Operační program Rychlé inovace je rozdělený prakticky do 15 podprogramů, které vidíte tady na tom slajdu. Zase možná třeba i v diskuzi se budu dostat některým těm programům. Nicméně vidíte jejich současné řekněme se zálohování z hlediska objemy podaných žádostí, které byly podány. Jsme nesloužili na konci programovacího období, takže dobíhá proplácení těch projektů, které byly schváleny během těch předchozích 7 let a vlastně, které jsou schváleny i letos v rámci toho M+2. Je poměrně velký tlak na čerpání, pochopitelně lepší operační program, jak je v tom našem. Já se k tomu ještě dostanu, to považuji za poměrně důležité sdělení potom následně. Víceméně primárně je ten program zaměřený po podmolivě středních podniků, samozřejmě s ohledem na to, že velké podniky žádají většinou větší dotace, takže dneska objemu podpory velké podniky mají, řekněme, jednu třetinu, ale jako jinak z 91% jsou, co se týče počtu projektů, jsou podporovány malé a střední podniky. Tak, to je to, co jsem chtěl ještě zmínit, co tady chci dneska zdůraznit, je to, že pokud je někdo z vás tady, jakože předpokládám, že je příjemcem z operačního programu podnikání a inovace, tak považuji za poměrně důležité vždy na všech seminářích toho typu sdělení, že konec roku 2015 je deadline všech deadlineů a za to nejde vlak. A proto i my, jako řídící orgán, respektive zkušený sobě jako agentura CzechInvest, musíme být výrazně přísnější v tom sledování toho, jak ty vaše projekty běží. A prostě nedá se už v tuto chvíli prodlužovat projekty a být, řekněme, vstřícný, jako si myslím, že jsme vždycky byli k některým změnám projektů, jako jsme byli v minulých letech. Pokud nebudou ty projekty proplaceny do konce roku, tak prostě nebudou proplaceny už nikdy. Takže jenom to je takové sdělení vám všem dostačím si z OTPI, že je potřeba opravdu dbát na dodržování termínu, pokud možno, a my se snažíme vás vyzývat ke zkrácení harmonogramu, protože je to pro vaše vlastní dobro, protože pak bude menší tlak na konci programovacího období, což to chvíli z našeho pohledu je polovina roku 2015 na dořešení případných problémů s těmi projekty. Tak, to je, řekněme, ta zpráva, řekněme, přísnější, možná lepší zpráva. Pro některé z vás je to, že s ohledem na to, že nevíme, co třeba se stane s kurzem České koruny a že nevíme přesně, jaké projekty nám odpadnou a kolik peněz nám zbude, tak chystáme vyhlášení posledních dvou tzv. Zásobníkových výzev v programech rozvoj, což je program zaměřený na modernizaci strojového vybavení, asi ti z vás, kteří se zabývají OTPI, znají, a program potenciál, který je zaměřený na výstavbu podnikových výzkumných center. Ty detaily musíme ještě trošičku odladit, protože tím, že jsme na přechodu těch programacích období a z důvodu, řekněme, přechodu i pravidla veřejné podpory, nebudu zase zacházet do takového detailu, necháme případnou diskuzi, tak musíme trošičku odladit to, jak ty výzvy budou vypadat, ale možná pokud vás tady zajímá ještě žádání o prostředky za současné průběh, v minulém období, tak pravděpodobně vyhlásíme výzvy programu rozvoje. Tak, to bylo ve stručnosti k OPPI a já se dostávám teda k tomu hlavnějšímu tématu. To je budoucnost kohezní politiky v tom novém programovacím období 2014 až 2020, kdy i jako ministerstvo průmyslu a obchodu budeme do budoucna řídícím orgánem toho programu pro podporu podnikání a inovací, který bude v mnoha ohledech jiný, možná i větší než OPPI. Takže stává se to aktuálnější, vycházím pochopitelně ze všech zkušeností, které
které jsme nabili během těch posledních 7 let, třeba předtím, ze zkušeností z OPPI. Pochopitelně vycházíme ze strategických dokumentů České republiky a Evropské unie, pochopitelně tím hlavním dokumentem, a proto je ta vazba tady na to téma prostě jednoznačná. Mnohovým dokumentem, který zase i ta připravená na kosmické politiky řídí, je strategie Evropa 2020. A z ní vycházející iniciativy, které vlastně definují ta témata, která budou podporována. Tím klíčovým dokumentem pro Českou republiku, zase ti z vás, co se o to detailně zajímají, tak už jim mnohokrát slyšeli, klíčovým dokumentem, který bude zastřešovat rámec podpory v rámci kohezní politiky pro Českou republiku, je tzv. Dohoda o partnerství. Tu její vyjednávání zastřešuje Ministerstvo pro místní rozvoj. Je to vlastně obdoba toho, co se v tom minulém programu Evropy nazýval Národní strategický referenční rámec, tak dneska už není strategický referenční rámec, je dohoda o partnerství. Ta je ve finální fázi vyjednávání, myslím si, že už nemůžeme čekat dramatické změny toho, co v ní je obsaženo, a proto si myslíme, že třeba ty priority, které tady předpokládáme podporovat z toho našeho operačního programu, tak můžete z odpovědnosti očekávat za podporovatelné v těch příštích letech. Samozřejmě legislativa Evropské unie. Někdo se možná zeptá, proč vyjednávání operačních programů řešíme pro roky 2014-2020, řešíme až v první polovině roku 2014. Je to mimo jiné, protože Evropská komise schválila k vyjednávání operačních programů až poté, co si schválí tu, co bude schválena ta legislativa pro kohezní politiku, což jsou obecné nařízení a nařízení ORDF. Ta byla schválena vlastně až na konci roku 2013, takže tam došlo k poměrně nešťastnému zpoždění. Nicméně tím, že se ty dvě období přikrývají, tak není až tak dramatické, protože vlastně tuto dobu se dá ještě vlastně udělat v rámci období. Poměrně důležité pro nás, to už celé 2-3 roky zpátky, jsou diskuze s těmi, pro koho ten program je primárně určený, jsou především podnikatelé, sociální společní partneři. Dělali jsme mnoho různých konferencí, seminářů, kde jsme tyto věci diskutovali. Máme systém pracovních skupin, které projednávají jednotlivé detaily přípravy toho operačního programu. Máme spoustu bilaterálních jednání. Připravujeme ten program opravdu na principu partnerství, jak je po nás požadováno. Dělali jsme, zase nebo zacházet do detailu, dělali jsme různé výzkumy, průzkumy, diskuze na kulatých stolech. Vidíte tady výsledky třeba jednoho průzkumu, který jsme byli s technologickým centrem vyhodnocení přínosů firmy z OPPI, kam a vlastně to, kam by se firmy představovaly primárně zaměření intervencí v dalším programovacím období. Takže vidíte, že primárně investice do zavádění nových technologií i zavádění inovací je tady to téma spolupráce výzkumně vývojového sektoru s firmami, takže bude krásně přenazovat na krásnou prezentace paní kolegyně a tak dále. To jsou témata, která vycházejí z, řekněme, z té analýzy potřeb. Pak jsou témata, která vycházejí z těch strategických dokumentů, už jsem tady zmiňoval strategie Evropa 2020, iniciativa Unie inovací. Pak jsou ty dokumenty na národní úrovni, které taky vznikly nějakým procesem analýzy potřeb a definice nějaké strategii, nebo zase zacházet do toho strategie za konkurence schopnosti národní naší strategie, pak určitě jsou národní program reforem. Legislativu jsem tady zmiňoval, to jsou ta dvě základní nařízení, které se musím řídit. Ta čísla, která tady vidíte, tak ta se budou objevovat dalších 7 až 10 let v odkazech na všechno, co se týká kohezní politiky. Jsou některé novinky, na které je potřeba dbát v tomto finančním období a v minulém nebylo. Jsou tzv. Předběžné podmínky, Česká republika musí naplnit některé podmínky, aby vůbec mohla čerpat. Je to třeba ten zákon státní služby, je to třeba řešení problematiky EIA a tak dále. Je to strategie inteligentní specializace, která má definovat potřeby pro inovací. A těch předběžných podmínek je potom hodně dalších. Tak, my v tom novém operačním programu podnikání inovací pro konkurence schopnost se budeme ve srovnání s tím jiným programem novým více zaměřovat na to, co jsou ty hlavní priority strategie Evropa 2020, to znamená větší důraz na znalostní ekonomiku, na spolupráci výzkumného prostředí s NMOI a tak dále, co už jsem tady zmiňoval, využívání nových forem podpory finančních nástrojů. Tak tím se dostávám ke struktuře toho nového operačního programu, které
pak jsem si dovolil tvrdit, by už měla zůstat. Ten operační program bude mít méně prioritních os, než mělo OPPI. Vy, kdo znáte OPPI, tak víte, že měl 6 prioritních os a 7 terapeutická pomoc, to je mimo. Takže místo těch 6 budou 4 prioritní osy, které budou víceméně navazovat na ty tematické cíle vyplývající ze strategie 2020. Největší pravděpodobně první osa rozumí smlouvy pro inovace, dostanou se detailů. Druhá znamená malé střední podniky, třetí opatření v oblasti energetiky, v širším měřítku než byla doteď, čtyřka ICT, vysokorychlostní přístupy internetu, sofistikované ICT řešení. Takže první osa jedna, už jste tady zmínil několik opatření, budu zacházet zase do detailů. Všechno, co znáte teď, jsou PPI, ty programy, které jsou uvařené tímhle směrem, programy inovace, zmiňovaný potenciál, spolupráce klastry, technologické platformy, menší míře určitě budou podporované aktivity typu vědecko-technické parky a zemědělské inkubátory. Naopak, navíc budou, to je velká změna, podporované z evropských fondů i projekty výzkumu a vývoje. To znamená, to, co zatím bylo podporované jenom z národních peněz, z programů, které možná někteří znáte, jako TIP, nebo dneska Alfa, technologické výzkumy, tak budou z evropských peněz podporovány projekty samotného výzkumu, ne výstavby infrastruktury, ale samotný výzkum. To je velká změna, plus budou některá další opatření, můžeme se dostat detailu k tomu, co budou ty hlavní akcenty nově. Pochopitelně jako klíčový důraz na spolupráci podnikatelské sféry s tou výzkumnou sférou, tam se zase to třeba diskuzi, že něco tak funguje. Druhá první osa, ten naopak asi bude trošku menší než to, co bylo v OPPI, teď zase program rozvoj pravděpodobně už nebude v té míře jako byl předtím, protože i z těch priorit strategie Evropa 2020 vychází, že taková obnova, čistá obnova nebo podpora čisté obnovy technologií ve firmách není úplně to, jak podporovat konkurenceschopnost Evropské unie. Takže tam očekáváme spíše podporu formou finančních nástrojů. Na druhé straně určitě i tohle bude nemalá oblast, určitě budeme podporovat ve větší míře začínající firmy, chceme podporovat internacionalizaci podnikání, účast na zahraničních veletrzích, různé splatění podnikatelské infrastruktury. Ve smyslu pravděpodobně nějaký míře bude pokračovat program nemovitosti, využívání brownfieldů, důležité podpora infrastruktury po proškolení školící střediska, taky v nějaké variantě budou pokračovat se s větší provázaností třeba na školský systém jako takový. Tady na tomhle slajdu jsou víceméně shrnuty některé hlavní posuny, já jsem to víceméně všechno řekl na tom předchozího slajdu. Příklad projektu, který bychom chtěli realizovat větší míře, Managed Transfer Partnership, možná to tady bude změna. Projekt, který si myslím, že je typově něco, co by stálo za to dělat větší míře, než se to dělali v pilotní fázi, spolupráci s vysokými školami, než se to dělat na vývoji nových produktů. Tak já tady mám kromě toho, já se budu přeskáču spíš typově projekty, které si myslíme, že se osvědčily podpora v tomto programovacím období a chtěli jsme pokračovat v tom novém, takže zase spíše pro představu, co by to mohlo být podporováno a už těch filmů pokračovat v tom dobrém, co poprvé fungovalo. Tak pak krátce ještě k projektům jsem 3 a 4, já jsem říkal trojka, energetika, čtyřka, ICT. Ta první osa, vlastně je to taky trojka dneska v OPPI, víceméně jsou to z 90%, pokud znáte program ekoenergie, tak dneska 90% jsou podporovány úspory energie všeho druhu plus částečně obnovitelné zdroje energie, samozřejmě na menší míře než třeba před mnoha lety. V tom novém programovacím období určitě úspory energie budou velmi důležité v nějaké míře ozelené míře, víceméně to, co vidíte tady, ale navíc budou podporovány nějaké míře distribuční a přenosové sítě energetické. A to zdá se, že nejenom nízko a střední napěťové, ale nějaké míře i vysoké napěťové a to vazbě na to, čemu se říká smart grids. Chytré sítě budou podporovány zavádění jako inovací všeho druhu do praxe, samozřejmě jako inovací ve vztahu k energetice zejména. A chceme, co se týče té první osy 4, tam je taky velký posun, protože dneska zase, co znáte z OPPI, tak víte, že podporujeme v programu zavádění programu
ICT vybavení do malých a středních firm a program ICT a strategické služby. Podporujeme vývoj sofistikovaných IT řešení, tak ICT a strategické služby pravděpodobně zůstane nicméně ve stejné míře jako bylo předtím, ICT v podnicích pravděpodobně bude umenšeno, ale naopak, co bude ve výrazně větší míře podporováno, co zase vychází z těch prioritních strategie v roce 2020 a z digitální agendy, je zavádění vysokorychlostního přístupu k internetu pro řekněme podnikatelské účely do těch tzv. Bílých oblastí, kde prostě dneska to problémové pokrytí zatím ještě není. Takže to je pro nás taková jako velká novinka, neznámá, jak se to přesně bude implementovat a to je něco, co prostě vůbec v tuto chvíli není. Tak, já to nebudu rozvádět, nicméně já jsem slušnosti všechno tady řekl, je to ICT, zkušené příklady a víceméně se dostám k závěru, protože myslím si, že 12 minut asi už uplynulo. 16. Takže už opravdu jsem na závěru. Co jsou ty další kroky k tomu spuštění implementace nového operačního programu? Tak zahájit můžeme ještě přesvání Evropskou komisí, samozřejmě s určitým rizikem, že Evropská komise tím ještě něco řekne. Důležité je, aby schválení dohody o partnerství, která dává ten rámec těch priorit a intervencí, které budou podporovány. Tam si myslím, že tady hlavně jsou opravdu hodně daleko. Věřím, že příští měsíci by to mohlo být schváleno. Nicméně tam spousta věcí, které ještě nejsou vyjasněné. Myslím si, že ta základní struktura programu je jasná. Myslím si, že už by bylo jako velmi nezapovědné do té základní struktury sahat. Takže si myslím, že ta se úplně nezmění. Ale jsou některé věci, které samozřejmě nejsou úplně jasné. Některé drobné tematické oblasti ještě nejsou mezi těmi příslušnými institucemi, které jsou nezbytně jasné. To spíše z mého pohledu už drobné věci. Pak je velká otázka těch územní dimenze, jak zohlednit ještě více podporu těch regionálních aspektů. A co třeba není jasné, a tím se třeba může dostat v diskuzi, pořád není schválená pravidla veřejné podpory, hlavně teda ta bloková výjimka, takzvaná, která má začít platit už 1.7., ale která sice je to veřejná podpora, to znamená, ta říká, jakým způsobem prostě mají být podporované firmy, aby to nenašlo trh. To znamená, neříká tu věcnou část toho, co mám podporováno, ale říká ten způsob, jak mám podporováno, což má občas dopady do těch věcných podpor. Takže pro nás třeba je velká neznámá a je pro nás poměrně nešťastné, že Evropská komise pořád ještě neschválila tu všeobecnou blokovou výjimku, ten takzvaný VER. Tak, takže nás čeká hodně práce ještě tenhle rok nicméně bude dobíhat a my ten příští rok vlastně budou dobíhat ty operační programy z toho minulého programovacího období. Předpokládám, že k konci tohoto roku by ale mohly být vyhlašovány první výzvy v rámci těch nových programů. Takže to je za mě děkuji za pozornost. Tak, děkuji tomu Očkovi, bylo to skutečně velmi hutné téma, takže já jsem byl benevolentnější, co se týče teď toho časování. Opravdu toto pojmu ve 12 minutách není tak úplně jednoduché. Teď bych poprosil tedy o přednesení příspěvku paní Jirenku Ševčíkovou, která už tady avizovala, tak bude spíše tedy hovořit o roli Czech Investu právě v této oblasti, o které se tady dnes bavíme. Takže prosím. Takže dobrý den, vás také vítám na půdě i České hospodářské komory. Už to byla docela rychlost tady od pana inženýra Očka, kdybych jestli teda zvládnu věc, tak hudná, jak byl a jeho témat, jak to bylo jeho. Vlastně vzhledem k tomu, že avizované téma bylo trošičku jiné, ale tady pan inženýr ho pojal možná lépe i než já. Takže já bych vám něco málo řekla o Czech Investu jako takovém a o případně možných podporách, které Czech Invest vlastně pro podnikatele má. Agentura Czech Invest je státní příspěvkovou organizací, která je podřízena vlastně Ministerstvu průmyslu a obchodu České republiky a je to agentura, která pomáhá a podporuje malé a střední podniky. Agentura Czech Invest má 13 regionálních kanceláří vlastně ve všech krajských městech a naše služby, které poskytujeme, jsou zdarma. Přehled činností regionální kanceláří a vůbec agentury Czech Invest jako takový, vzhledem k tomu, že tady i v sále vidím poměrně známé tváře, tak si troufnu říct, že jsou naše služby známé a víte o nich, každopádně něco málo. Informujeme a zabezpečujeme vlastně služby pro získávání dotací ze strukturálních fondů. Pomáháme malým středním podnikům při získávání nejenom jako takovém, ale v tom průběhu a řádném ukončení a čerpání těch finančních prostředků. Krom teda jiného, i spolupracujeme.
spolupracujeme s místní samosprávou, s vysokými školami, s výzkumnými institucemi, s univerzitami a vlastně pomáháme při rozvoji tady toho podnikatelského prostředí v regionu. Jaké jsou možnosti rozvoje podnikání ze strany CzechInvestu? Jak tady bylo vlastně řečeno, OPPI, které vlastně už teda dobíhá, bude nahrazeno novým operačním programem podnikání a inovace pro konkurenceschopnost, tedy OPIKem. Dalším programem, který vlastně CzechInvest může nabídnout, je Czech Accelerator, ten měl programovací období od roku 2011 do roku 2014. Momentálně ano, je teď ukončen, nebo respektive probíhají ještě dohodnocování některých vlastně projektů, nebo to, co tak jako klaplo, ale vzhledem k tomu, že to bylo, byl to dobrý program, byl o něj zájem, tudíž se předpokládá a snažíme se o to, pardon, aby v roce 2015 a dál Czech Accelerator pokračoval. Dále je tady Czechlink, pak máme Czech ekosystém, Gešermost, zase nyní už je v tuto chvíli ukončen, ale dle informací od kolegů se opět vyjednává o pokračování Gešermost dvojky. Pak tady máme programy podpory mezinárodní spolupráce, opět předpokládá se pokračování v roce 2015, spolupráce .org, to je spolupráce mezi výzkumem a vlastně vývojem a vysokými školami a firmami, kde se na tomto portálu můžou si dát různé praxe, různé zkušenosti sdílet a podobně. A pak tady máme jednu z poměrně specifických oblastí, což jsou pobídky. Takže krátce k jednotlivým těm projektům. Takže Czechlink. Jakožto první, tento projekt je určen pro podniky, které hledají nějakého strategického nebo investičního partnera. A hlavním cílem toho projektu je usnadnit těm českým podnikatelům se nakontaktovat s těmi zahraničními partnery. Tento projekt má tři fáze. První je zahajovací, druhá je přípravná a třetí hlavní. Ty první tři fáze jsou zhruba vždycky kolem 4 měsíců, probíhá kolem 4 měsíců. Ta třetí hlavní fáze toho vyhledávání toho investora trvá jen rok. Jak je vidět, myslím si, že není úplně potřeba to celé číst od zahajovací fáze vlastně podepsání smlouvy. Ta přípravná fáze, tady je důležitá ta tvorba toho prospektu té společnosti, což je standardizovaný materiál v angličtině, který vlastně je zapotřebí pro jako představení té společnosti o tom zahraničnímu investorovi. A ta hlavní fáze už je to konečné vyhledávání toho investora a další pokračování toho projektu. Stejně tak jako tady, tak i u těch dalších projektů, které se pokusím představit, tak buď pokud byste měli zájem, není problém nekontaktovat nás na regionálních kancelářích, a nebo případně rovnou třeba kolegy na centrále, kteří se těmi danými projekty jednotlivě zabývají. Projekt Czech Ecosystem. Projekt Czech Ecosystem je momentálně živým projektem, do kterého lze podat přihlášky do 30.4.2014. Tento projekt je vlastně zaměřen na podporu podnikatelů nebo začínajících inovačních firm, kteří využívají poradenství a vlastně systematickou účast kouče, který jim pomáhá. Kouč je v tomto případě je to osoba, která tomu danému podniku pomůže překonat nějaké ty počáteční takové trable, problémy a vlastně vkládá do nich svoje dovednosti, znalosti z toho manažerského prostředí, to, co vlastně on sám nabyl. A samozřejmě, ale je to i za vlastně, má to ten výstup, že se snaží ten podnik zatraktivnit pro ten rizikový kapitál. Program Gešermost je to vlastně program, který je na bázi podpory a spolupráce českých a izraelských podniků, hlavně v tom aplikovaném výzkumu a experimentálním vývoji. Je to pro podniky všech velikostí, není zde rozlišeno, jaké, a vlastně nalézá se spolupráce s výzkumnou institucí nebo s podnikem právě na izraelské straně. Jaké podporované obory jsou, tak to je vidět, je to od biotechnologie
biotechnologie, přes ICT, přes medicínu, moderní strojírenství. A předpokládá se taky opět, že se v roce 2015 by se mělo pokračovat. Jinak, co je důležité je ještě v tomto projektu, je, že by si uchazeč, který má o tento projekt zájem, už měl nějaký způsobem vytipovat nějakého izraelského partnera, parťáka, než vlastně do toho bude. Program podpory mezinárodní technologické spolupráce. Opět je to program, který se předpokládá, že bude mít pokračování. Momentálně jsou žádné výzvy. A jsou to vlastně to podpora pro vlastně české nebo českých technologických podniků všech velikostí se zeměmi mimo Evropskou unii. Opět podporované obory jsou biotechnologie, ICT, strojírenství. Zase opět i v minulém projektu jsou vidět, jaké jsou způsobilé náklady pro tento projekt, což je někdy dost rozhodující. Tak a dostáváme se skoro na konec. Investiční pobídky. Investiční pobídky je poměrně velké téma a neúplně snadné. Každopádně i tady nabízíme možnost konzultací v případě, že byste měli zájem, v případě, že byste o pobídkách uvažovali, tak nejenom u nás na regionální kanceláři můžeme pobídky vlastně konzultovat, anebo samozřejmě i kolegové na centrále, buď přijedou sem za vámi, nebo by se sjednala schůzka přímo v Praze. Investiční pobídky, jak je tady napsáno, se řídí zákonem o investičních pobídkách a má tři podporované oblasti. Zpracovatelský průmysl, technická centra a centra strategických služeb. Jsou tady i určité samozřejmě formy těch investičních pobídek, protože to není vždycky jen na jednu. A ať je to daňová pobídka přes dotace na vytvořené pracovní místo, dotace na školení a kvalifikace, převod území ze zvýhodněného cenu a nebo hmotná podpora na pořízení majetku. Byť to takhle vypadá moc pěkně, tak jsou tam zase další poměrně striktní pravidla, které ty investiční pobídky upravují, ale to si myslím, že by bylo asi na samostatnou prezentaci. Každopádně všeobecné podmínky pro ty pobídky jsou, a to je, že vlastně ta investiční akce musí zůstat na území České republiky, nesmí být zahájeny práce na projektu před vydání potvrzení o registraci té žádosti a zachování investice a podpořených pracovních míst musí být alespoň po dobu 5 let a přitom životnímu prostředí je taková nejnižší podmínka. A úplně na závěr, jak jsem říkala, že vlastně to má určitá specifika, tak asi jednou z těch největších jsou, je to rozdělení těch regionů, kde ta minimální investice je to červené, nevím, jestli je to úplně však vidět, ty červené oblasti, jako je Ústecko nebo Ústí nad Labem, tamhle Olomouc, nad Olomoucí a Ostrava, tak jsou to regiony jedna, tam je vlastně minimální investice, musí být 50 milionů a v podstatě zbytek celé České republiky jsou ty regiony Římská dvě a to jsou bez minimální investicí 100 milionů. Tuto chvíli asi ode mě tady vše, já vám moc krát děkuju a zároveň bych ještě jednou ráda připomněla to, že v případě, že byste cokoliv potřebovali, ať dotací, poradě nebo rady, cokoliv, tak velice rádi vás uvidíme a když to bude možné, tak samozřejmě poradíme. Tak děkuju. Takže děkuji moc paní Ševčíkové za její prezentaci. Přesuneme se teď k dalším řečníkům, kterým je paní inženýrka Michaela Novotná. A budeme se věnovat tedy otázce propojení podnikání s vědou a výzkumem. A proč tady tohoto dělat? Je to, myslím, velmi zajímavé a velmi aktuální téma. My jsme minulý týden s Volou okolností diskutovali také v Brně a vyplynulo z toho, že skutečně z nějakých průzkumů, které byly realizovány v této oblasti, že podniky, především ty menší, mají minimální povědomí a minimální přidanou hodnotu, jak se využívání výstupu především aplikovaného výzkumu. Takže možná nám paní inženýrka teď vysvětlí, proč by o to měli mít větší zájem. Já děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Ještě jednou bych ráda teda poděkovala a představila nejprve jeho Českou agenturu pro podporu inovačního podnikání, kterou zde zastupuji. A tato agentura
agentura vznikla v roce 2005 oddělení inovací z DEIRO České hospodářské komory. A hlavním důvodem bylo již v té době, že byl kladen velký důraz i v minulém programovacím období na právě na podporu inovací. Hlavním cílem je teda vytvářet podmínky pro rozvoj výzkumu, vývoje a inovačního podnikání v regionu. A jeden z našich fakultativních orgánů obsahuje zástupce, omlouvám se to zkrátky, ale jinak by to bylo velmi dlouhé, Jihočeského kraje, statutárního města České Budějovice, Jihočeské univerzity, biologického centra, zástupce podnikatelů v současné době i zástupce stávajících vědecko-technických parků. A hlavním cílem je, aby tito lidé se pravidelně scházeli a říkali si veškeré nové informace, které se v této oblasti dějí a podchytili ty hlavní trendy, které zde jsou a aby ty inovace do podporu těch inovací v regionu zajistily. Důležitá věc, která už byla zmíněna v té první prezentaci, v současné době se připravuje to nové programovací období a jedna z těch podmínek právě Evropské komise, takzvaná ex ante kondicionalita, je, aby každý region měl svoji regionální inovační strategii, která se bude řídit určitými pravidly, aspekty té inteligentní specializace, je na to velká příručka, co všechno každý region má splnit a jakým směrem by se mělo jít. Česká republika se rozhodla, že půjde tím směrem, že bude jedna národní regionální inovační strategie a každý region může k této strategii nebo přidá svůj regionální přílohu a v této příloze budou jednotlivá specifika toho regionu, aby se opravdu všech 14 krajů zde mohlo zapojit. Co je hlavním cílem teda té inteligentní specializace nebo těch aspektů inteligentní specializace, je, že dříve Evropská komise, řekněme, podporovala regiony tak, že chtěla, aby všechny ty regiony si byly na konci toho programovacího období rovny, bychom to takhle řekli. Ale v současné době zjistili, že ta Evropa není, nebo nevedlo to až tak ke zvýšení konkurence celé Evropy, tak se rozhodla, že pro to nové programovací období bude trošku jiná strategie a to, že se právě najde konkurenční výhoda každého toho regionu, nebo to, v čem je ten region dobrý, a to bude podporovat a tím bych chtěla právě na konci toho období v tom roce 2020 tu svoji konkurenceschopnost zvýšit. S3 strategie nebo ta regionální inovační strategie je dokument, který je nad operačními programy, které zde byly zmíněny, hlavně je teda vázána na operační program výzkum a vývoj a vzdělávání a OPP, který zde byl představen. Jelikož je to všechno řízeno z národní úrovně, tak si myslím, že můžete potvrdit, že je snaha prostě co nejvíce tyto dokumenty propojit tak, aby samozřejmě ta Evropská komise s tím byla spokojená a aby to dosáhlo nejlepšího výsledku, jakého pro tu Českou republiku můžeme dosáhnout. Proto teda i ta moje téma mé přednášky je, ano, najdeme svůj konkurenceschopnost v tom našem regionu a propojíme hlavně spolupráci firem, vědecko-výzkumných institucí a i regionální samosprávy. Musím říci, že Jihočeský kraj již měl jednu regionální inovační strategii, která byla platná od roku 2008 do roku 2015, takže stále platná je. Nicméně v současné době připravujeme právě aktualizaci dle těchto pravidel, které jsem zde zmínila. A v současné době, nebo jak je připravena, tak se zaměřuje na tři oblasti, a to hlavně na kvalitní lidské zdroje, spolupráci a technologický transfer a rozvoj podnikání. Zde se byla teda vyzvána k tomu, abych odprezentovala, nebo abych se zaměřila právě na tu spolupráci a technologický transfer. A v Jižních Čechách máme rozdělené na dvě části, posílení spolupráce firem a VAV institucí a posílení na národní spolupráce a zvýšení mobility výzkumných pracovníků, což se více, řekněme, týká těch vědecko-výzkumných institucí a center, ale může být i v podnicích. Zde bych teda chtěla představit aktivity, které jsou již navržené. Ještě já bych řekla možná tak teď regionální inovační strategie, kterou teda schválí na jednotlivých krajích zastupitelstva kraje, potom vláda České republiky a až bude schválena, tak každý ten region si vytvoří akční plán přibližně na 2 roky, kam si dá aktivity, které jsou pro něj v této oblasti nejdůležitější. Zde teda jsem si dovolila představit aktivity, které si myslím, že budou v tom akčním plánu právě toho Jihočeského kraje. A věc, která se zde připravuje, jsou právě inovační vouchery.
to nemáme vázané na nové programovací období, ale je to věc, která už bude spuštěna v tomto roce. Myslím, že mi to potvrdí i pan inženýr Průcha z Jihočeského kraje. A co je cílem? Cílem je právě to první propojení podniků a vědecko-výzkumných institucí. Vhodní žadatelé, jak bylo už nebo první schválení proběhlo radou kraje, je, že vhodní žadatelé jsou podniky z Jihočeského kraje, musí mít sídlo v Jihočeském kraji a mohou spolupracovat s vědecko-výzkumnou institucí z území České republiky, která splňuje ta základní pravidla vědecko-výzkumné instituce. Znamená to, že teda to musí být instituce tady z jižních Čech. Výše podpory, kterou můžete obdržet, je 150 tisíc, je to 85% notálních nákladů, to znamená, ten projekt by měl být minimálně ve výši 200 tisíc a alokace celkově jsou 2 miliony korun schválený pro tu první výzvu. První výzva by měla být na podzim roku 2014 a měla by být připravována Jihočeským krajem ve spolupráci s Jihočeským vědecko-technickým parkem, což je akciová společnost, která staví nový vědecko-technický park, to budeme mít na dalším slajdu. Příklad, budou tam přesně vyjmenovány uznatelné náklady, na co můžete žádat právě vývoj produktů, návrh prototypu, materiálová analýza, technologický audit. A bude to probíhat tak, že bude velmi jednoduchá internetová žádost, kde popíšete ten svůj projekt, plus tam bude nějaké potvrzení o spolupráci s tou danou vědecko-výzkumnou institucí, že s tím souhlasí, že to pro vás tento úkon nebo tu činnost provede. Proběhne formální schválení a potom z těch projektů, které projdou formálními záležitostmi, si myslíme, že to tak probíhá teda v těch jiných regionech, v Jihomoravském kraji, bude losování, je to takové zprofarované, ale nějaké opravdu za nevíme, jestli to bude dělat pan hejtman nebo pan náměstek, ale oficiální losování těch projektů a tak, aby teda byla naplněna ta alokace těch 2 milionů korun. Což si myslíme, že je takové nejčistší, protože jsou to malé projekty, co nám byly administrativně velmi málo náročné, aby to bylo rychlé, aby prostě do měsíce od té doby, co se to vyhlásí, byli známí ti žadatelé, kteří mohou tento projekt rovnou realizovat. Další teda samozřejmě klíčová věc pro spolupráci vědy a výzkumu a firem je tady nějaká inovační infrastruktura. V současné době jistě všichni velmi dobře znáte Jihočeský vědecko-technický park, který byla postavena první etapa v kampusu Jihočeské univerzity. Je to taková malá kostka s pronajímatelnou plochou 650 metrů čtverečních. V současné době se tam teda vyjde 8 zasídlených firem, 4 a ty ostatní, které se tam zatím nevejdou, jsou, řekněme, virtuálně zasídlené. Máme tam laboratoře, některé jsou částečně vybavené laboratoře, dole je i poloprovoz a i kancelářské prostory. A hlavním cílem je pomoci právě nějakým začínajícím, nebo je to rozděleno na dvě části. Jedna část je inkubátor začínajícím podnikatelům, pomoci k tomu, aby za zvýhodněné nájemné a za zvýhodněný pronájem těch vybavených přístrojů se tam ta firma mohla, řekněme, rozběhnout. A potom tam další část je určena firmám, které jsou starší než 3 roky, ale velmi intenzivně právě spolupracují s vědecko-výzkumnými institucemi nebo právě s Českou univerzitou, tak je možnost, aby tam u nás také byly zasídleny. V současné době se připravuje druhá etapa, ta bude hned vedle té stávající, to znamená také v kampusu České univerzity, ta už je větší, téměř 2000 metrů čtverečních pronajímatelné plochy, opět budou částečně vybaveny laboratoře, kancelářské prostory, poloprovozní haly, takže vidíte, že celkem ten vědecko-technický park bude mít kolem 3000 metrů čtverečních, což se tak udává v Evropské unii, že by byla taková ideální velikost pro to, aby to opravdu mělo smysl. Takže pokud byste měli zájem, pokud byste měli nějaký inovační nápad, chtěli se do toho vědecko-technického parku zasílit, rádi poskytneme další informace. Můžeme říct si, že v současné době teda je postavena ta infrastruktura, ale není to jenom na těch prostorech, ale velmi důležité jsou i služby, které tato infrastruktura poskytuje. Za prvý, asi nejdůležitější je, pokud podnikatel má nějaký inovační nápad, chtěl by se propojit s vědou a výzkumem, tak se může obrátit právě na ten vědecko-technický park, který má na druhou stranu přehled o těch kapacitách nebo co se nabízejí na druhou stranu ty instituce vědy a výzkumu, co jsou zde.
jste, to znamená, nemusíte obcházet Jihočeskou univerzitu, kdo je nejvhodnější pro to, abychom mohli spolupracovat, ale obrátit se právě na ten vědecko-technický park, který má přehled, poradí vám, kam se obrátit tak, abyste mohli aby se k tomu propojení dále mohlo dojít. Jedna z věcí, právě to, co jsem teď zmiňovala, může být další aktivita, což je souhrnná nabídka regionálních vědecko-výzkumných kapacit. V současné době už to má Jihočeská univerzita, měla projekt B4I, což je Bridge for Innovation, to znamená propojení právě firem a vědecko-výzkumných institucí. Když si najdete na tu webovou stránku, tak už tam i přesně máte teda napsáno, jaké laboratoře jsou zde, co jsou ti vědecko-výzkumní pracovníci schopni vám poskytnout, nebo v jakých oborech třeba je částečně možno spolupracovat, ale zatím je to právě jenom ta, nebo Jihočeská univerzita částečně biologické centrum. Tak samozřejmě tam dochází, tam je potřeba aktualizací, takže ten projekt byl dokončen a ještě nevím, jak dalece teda to je přesně teda aktuální. Potom je zde zmiňovaný projekt Knowledge Transfer Partnership. Musíme říct, že ministerstvo se řídí tím, že opravdu ověřuje nějaké best practice ze zahraničí a tady jsme měli i zapojenou jednu firmu z našeho vědecko-technického parku a byl to projekt velmi úspěšný. Měli to jako inovační voucher, tam máte jeden projekt a ten se jednorázově ukončí a může se potom začít, řekněme, něco jiného, ale tím hlavním cílem toho Knowledge Transfer Partnership je, že máte zaplaceného, řekněme na rok a půl to bylo v současné době, nějakého zaměstnance právě univerzity, který pracuje u vás v té firmě a nebo pro vás v těch jejich prostorech univerzity a řeší vaši specifickou potřebu. A tam už by mělo být cílem, že třeba i nějaké společné know-how nebo nějaký společný patent užitní vzor. Věříme, že teda to bude pokračovat i další aktivita, kterou zde provozujeme, je třeba řekněme jednotná propagace odvětví. Jestli neznáte, jak Česká agentura pro podporu inovačního podnikání spravuje portály Gate2 Biotech, je to česká a anglická mutace a snaží se vlastně prezentovat české biotechnologie, vše, co je zde nového, to znamená, jsou tam i nové autorské články z oblasti biotechnologií, ale velmi důležitý je biotechnologický rejstřík, což je databáze biotechnologických firem. Dále jsou tam nabídky ke spolupráci, zaměstnání. Ten portál má 11 000 návštěvníků z rozličných IP adres měsíčně, takže si myslíme, že je velmi úspěšný a protože chceme ukázat, že Jihočeský kraj je kraj biotechnologií, tak věříme, že i pomůže v nějaké nastartování další spolupráci. Další aktivitou může být právě rozvoj oborových platform a klastrových iniciativ. Úplně novinka je při České univerzitě právě vzniká nová platforma České biotechnologické platformy CBIO a tam právě nebudou členové pouze Jihočeská univerzita a biologické centrum, ale zapojí se i klíčové firmy právě z oblasti biotechnologií, Budvar, Madeta a tak dále, kteří by chtěli právě propojit i zase své znalosti, své potřeby, jak v té vědě výzkumu, tak třeba i potřeby těch kvalitních lidských zdrojů, tak aby ta Jihočeská univerzita vycházela vstříc právě těm firmám, které jsou zde v jižních Čechách a aby se to nějak vzájemně propojilo. Skončím. A protože tam máme i klastrové iniciativy, tak právě řekněme typický Jihočeský klastr je Chutná, český Jihočeský, který právě združuje firmy, které z potravinářství, opět biotechnologie, které právě propagují jednotně pod tou jednotnou značkou Chutná Jihočeský, což určitě znáte tady ty místní výrobky. Další ty možné aktivity pro tu spolupráci je právě zintenzivnění meziregionální, přeshraniční a mezinárodní spolupráce. Zde máme hodně projektů právě s Rakouskem a s Bavorskem, takže si myslím, že v této oblasti se dá opět plno i přeshraničních věcí připravit, protože i my jako JAIC máme projekty právě Jihočeské vědecko-technické parky spojené s Horním Rakouskem, takže to máme takový super region Jižní Čechy, Horní Rakousko, kde právě máme zmapováno, jaké ty vědecko-výzkumné, nebo jaké ty oblasti vědy a výzkumu jsou právě v těchto dvou regionech, takže a snažíme se právě v jednotlivých
v jednotlivých sférách ty propojit vložně ty firmy, jsou by bylo výzkumu. A další, pokud byste měli třeba nějaký projekt, tak je možno hledat partnery do vašich projektů právě prostřednictvím té sítě Europe Network. Já vám děkuji za pozornost. Představila jsem zde pouze tu jednu část té strategie, pokud vás zajímaly další věci právě k kvalitním lidským zdrojům a k rozvoji podnikání, tak jsem to mě vykořitá. Skvěle, takže děkuji moc paní Mílce Novotné za představení aktivity České agentury pro podporu inovačního podnikání. Nyní bych dal slovo panu inženýru Luboši Paltovi, který je v současnosti pověřený vedením odboru regionálního rozvoje, územního plánování, stavebního řádu a investic. Jak už jsem tady předeslal, tak je pro vás taky velmi zajímavé slyšet, jakým způsobem kraj, jakožto regionální samospráva, jakými možnostmi pro podporu podnikání disponuje. Takže prosím, máte slovo. Takže dobrý den. Já jsem si nepřipravil takové své prezentace jako kolegové, protože některé věci, o kterých vám budu povídat, byly souhlasovány právě do Českého kraje v konci týdne, takže jsou to úplně nové věci. Ta nejdůležitější nová věc je nový program rozvoje kraje, který bude platit od tohoto roku do roku 2020, takže kopírujeme programovací období 2014-2020 a to byl i ten důvod, proč program rozvoje kraje se zpracovává v této době, kdy chceme alespoň částečně navázat na to, co připravuje vláda České republiky v oblasti evropských fondů a záležitostí. Tam v tom programu rozvoje kraje, který tady je na našich webových stránkách, hoci jste měli chuť a zájem se s ním seznámit, jste se s ním mohli od začátku, když jsme ho začali zpracovávat, seznamovat na našich webových stránkách. My v rámci nějakých veřejných projednávání jsme přes média a tiskovými zprávami a inzeráty dávali na vědomí, že do toho procesu se můžete zapojit. To, co asi z tohoto programu by nás v tuto chvíli zajímalo, je opatření 1.1 prostředí pro rozvoj a zvyšování konkurence schopnosti podnikání, což je takový hlavní nosný téma pro tuto oblast. Já to s dovolením přečtu ten cíl opatření, takový slovíčkaření. Cílem opatření je zajištění růstu konkurence schopnosti u českého hospodářství založeného na podpoře rozvoje tradičních i nových perspektivních odvětví, tvorbě a aplikaci inovačních přístupů v podnikání při snaze o optimalizaci podnikatelského prostředí s nízkou administrativní zátěží, která rovněž povede k lepšímu využívání energie a regionálního potenciálu. Krásná věta, ale víceméně vystihuje to, co říkali kolegové, šetření energií, chceme, aby podnikání bylo snažší, rychlejší, chceme, aby se využívaly inovační věci, chceme rozvíjet technologie jako takové, na rozdíl od kolegyně, která říká, že jsme jako biotechnologický kraj, což to je pravda, ale i v rámci nově stavěného vědecko-technického parku bychom rádi tu klasickou techniku, například to, co učí VŠTE a další, tak to strojírenství, co náš kraj zcela jistě nutně potřebuje, tak i v rámci našeho vědecko-technického parku, který se stojí ve Štyráku, bychom tohle chtěli také propagovat. Ty biotechnologie budou vždycky na výši, ale chceme dát šanci tomu klasickému strojírenství, které, jak všichni víme, má velkou šanci do budoucna. Inovace. O tom mluvila kolegyně, vědecko-technický park za téměř 100 milionů, paní Žínko. Víc než 100 milionů investují Český kraj do stavby vědecko-technického parku za přispění Evropské unie. To je taková ta hlavní náš výdaj. Podporovali jsme v nedávné době a chceme podporovat vědecko-výzkumné instituce, takže pro ty z vás, kteří to budou potřebovat, tak tady to možnost bude. To, co máme jako klasickou podporu, je program zvýhodněných regionálních úvěrů, který poskytujeme s Českomoravskou záruční rozvojovou bankou. Znamená, že znáte, je to úvěr za 4%, můžete získat v prvním roce 1 milion, maximálně 2 miliony za celou dobu určité doby. 4%, 50 zaměstnanců. Už jsme podpořili více než 100 subjektů za cca 65 milionů korun. Ty peníze se neustále točí, takže to je velká suma. Myslím si, že tohle je do budoucna to asi nejlepší, co je, protože ty peníze se neustále točí a můžeme podpořit více subjektů. Grantový program pro podporu malých podnikatelů ve vybraných regionech, to jsou ty tzv. Hospodářské slabé oblasti, které se vyznačují vysokou nezaměstnaností, špatným dopravním napojením,
mají vysokou migraci, vysoký počet zaměstnání v zemědělství, takže tohle hospodářské slabé oblasti podporujeme, respektive jejich zaměstnance, ty firmy. A tam zejména u obcí do 800 obyvatelů můžete získat až 200 000 korun pro přímou dotaci. Je to v režimu de minimis, takže to je omezené tímto sumou. Brownfieldy, nová pracovní místa, inovace, šetření energiemi, to jsou asi ty nejhlavnější typy projektů. Inovační vouchery, o tom už mluvila kolegyně. Co dál pro podporu podnikání? Dopravní obslužnost. Český kraj vydává téměř miliardu korun na zajištění dopravní obslužnosti, aby lidé mohli ze všech míst jet autobusem, vlakem do práce, do škol, k lékaři, kamkoliv. Investuje v řádech 7 milionů korun do rekonstrukcí a modernizací silnic druhé a třetí třídy, mostní program, nové obchvaty, zejména díky regionálnímu operačnímu programu, ze kterého se snažíme získávat největší sumu peněz na toto, takže to vám také přispívá v oblasti. Grantový program, granty u Českého kraje asi znáte všichni, tak to asi nemá smysl hovořit. No, jakoby přímá podpora podnikání jsou ty věci, o kterých jsem hovořil, ale do toho zprávě to ostatní školství, které máme na starosti střední školství, politický lobbying našich představitelů ve směru k vládě, prosazování zájmu Českého kraje na všech úrovních, letiště, dopravní napojení, dálnice D3, dostavba jedné elektrárny Temelín, kde představitelé Českého kraje jednali se všemi uchazeči a jejím zdůrazňována ta potřeba co největšího zapojení jeho českých firm, když zde se pohybujeme v rámci zákona o zadávání veřejných zakázek, takže tam to je pak na těch firmách, jakým způsobem si objednají nebo neobjednají ty služby místních a taky na těch místních dodavatelích, jak moc budou schopni přesvědčit ty, toho potenciálního vítěze o tom, že jejich služby a jejich výrobky jsou ty nejlepší a za tu nejlepší cenu. To asi ve stručnosti všechno, spíš bych to viděl asi na diskuzi, pokud byste chtěli se ptát nebo námět. Takže takové ve stručnosti. Dobrý, takže děkuju panu inženýru Kluchovi také za stručné představení možností Jihočeského kraje, podpory nejrůznějšími formami. A nyní předám slovo paní inženýrce Feferové, která, jak už jsem říkal, tak zde zastupuje jednu z hostujících institucí, která se pokusí ten náš úvodní panel tak nějak uzavřít tím, jaké jsou tedy ještě další možnosti podpory pro místní podnikatele, takže prosím. Děkuji a dobrý den. Já vás velmi vítám v České hospodářské komory. Já jsem velmi ráda, že jsme měli prostor se zapojit do tohoto semináře. Já jsem si připravila pro vás prezentaci další možnosti podpory podnikání v Jihočeském kraji. Moc toho na mě nezbylo, protože pokud sledujete přípravu nového programovacího období, tak víte, že jsme někdy právě na pomezí, kdy dobíhají výzvy v rámci původního současného programovacího období a teprve se čeká a připravují se ty výzvy nové. Každopádně, protože samozřejmě běh firem a řady institucí se nezastaví a dennodenně jsme kontaktováni s tím, jaké vůbec možnosti ještě teď třeba udělány jsou. Takže jsem trošku možná vypaběrkovala to, co je navážu něčem na pana inženýra Průchu, protože bych chtěla zmínit určitě programy, které jeho Český kraj podporuje a jsou velmi vítané a nejenom je vítané jako zástupce zaměstnavatelů jeho České kraji, ale i samotné firmy. Takže z něco málo, co teď aktuálně, co se aktuálně plánuje. Hned jako první právě bych chtěla navázat na pana inženýra Průchu a i když jsem věřila tomu, že tady ten zvýhodněný regionální úvěr zmíní, tak jsem si dovolila ho vypíchnout a říct, abyste viděli ten nejdůležitější věci. Ten program navazuje už na dlouhodobou tradici, dá se říct, kdy jeho Český kraj zkrátka podporuje jeho české podnikatele. Nejde o přímou formu podpory, to znamená dotace, které jsou asi takovou tou nejlákavější formou pro firmy, ale i pro jiné instituce. Ale naopak my docela vítáme, že jeho Český kraj podporuje právě možnost, aby firmy zrealizovaly své projekty právě prostřednictvím toho, že jim umožní vůbec získat finanční prostředky. Zvlášť malí podnikatelé nebo i začínající podnikatelé mají často problémy
vůbec získat ty finanční prostředky, i když jsou už dnes v dnešní době určitě významnými partnery pro běžné banky. Často se ale setkáváme s tím, že ty podmínky jsou nevýhodné, nebo přímo v podobě ani ty banky nemůžou nic nabídnout, jako je to v případě začínajících podnikatelů. Proto jsme uvítali určitě, že v minulosti i Český kraj rozšířil tu možnost a tu podporu právě i na začínající podnikatele. A vidíte tady čísla, které zmiňoval pan inženýr Kruka. To znamená, když úvěru je do 1 milionu korun, pro začínající podnikatele je to 2 milionu korun, úroková sazba 6%. Velmi výhodné je určitě i to, že doba čerpání je až 9 měsíců, kdy v tuto dobu je na začátku toho získání toho úvěru ta firma není tlačena do toho, aby hned nakoupila veškeré věci, ale může například rekonstruovat, vklidně nakoupit zásoby a další věci, ke kterým dojdu. A doba splatnosti je 6 let. Navíc Českomoravská záruční a rozvojová banka, která už řadu let poskytuje podobné typy úvěru, umí i to, že odloží splátku jistiny úvěru tu první až 12 měsíců od data uzavření smlouvy. Což máme zkušenosti, že pak pro ty menší firmy nebo i pro ty začínající podnikatele je to velmi vstřícný krok. To zajištění, my se často právě dostáváme do problému s tím, že firmy nemůžou zajistit si úvěr, nemají nemovitosti, nemají jištění, které by třeba banky by jiné pro ně vyžadovaly. To znamená, zajištění v tomto případě je pouze s někou, což je velmi přínosné. Tady je vidět, na co je možné ten úvěr čerpat. Je to tedy jak na pořízení a rekonstrukci dlouhodobého majetku, to znamená stroje, zařízení, ale i na pořízení zásob a na pořízení i dlouhodobého nehmotného majetku. Samozřejmě je třeba upozornit na to, že program je nějakým způsobem určitě zaměřen. Je to tedy zaměřeno na projekty, které jsou realizovány na území Jihočeského kraje a jsou vytipované, podporované ekonomické činnosti, které je možné podpořit. To znamená, není podpora všech oblastí. Vyjmuty jsou opravdu oblast zemědělství, lesnictví, rybářství, ale řada těch projektů tam už je. Na to bych chtěla navázat, protože ta dlouhodobá spolupráce s tou Českomoravskou záruční a rozvojovou bankou, možná jste si všimli, že tady i v budově úřadu České hospodářské komory sídlí regionální pracoviště Českomoravské záruční a rozvojové banky. Tak i v letošním roce je připraven program Záruka. Není to forma zvýhodněného úvěru, je to forma tentokrát záruky za běžné bankovní úvěry, a to za úvěry, které jsou poskytnuty u bank, které mají s Českomoravskou záruční a rozvojovou bankou smlouvu. Ten seznam bank je na Českomoravské záruční a rozvojové bance a typy zaručovaného úvěru jsou provozní a investiční. Stejně tak jako v tom předchozím typu programu je i tento program určen pro malé podnikatele, to znamená do 50 zaměstnanců. Výše záruky je až 70% jistiny zaručovaného úvěru a ten úvěr může být poskytnut, nebo ta doba ručení je maximálně 6 let. Takže tady zase obdobně, na co je možné takový typ úvěru, který je zaručen od té Českomoravské záruční a rozvojové banky, použít. Je to tedy zase na pořízení a rekonstrukci dlouhodobého hmotného majetku i pořízení zásob a další věci. Zase projekt se musí převážně týkat vyjmenovaných podporovaných ekonomických oblastí, které jsou v seznamu daného programu. Oba tyto programy jsou na stránkách Českomoravské záruční a rozvojové banky, takže již určitě budete pátrat, tak na ně narazíte. Další oblastí, kterou jste se určitě setkali dříve v minulosti a která už funguje, že jsou společensky účelná pracovní místa. Možná, že s tím máte osobní zkušenost, je to podpora, která se snaží umožnit a uplatnit uchazečům o zaměstnání, kteří jsou evidováni na trhu práce, zařadit se zase zpět na ten trh práce a na druhé straně umožňuje získat firmám právě prostředky na prvních 6 měsíců, které mohou využít na úhradu části mzdových nákladů. Ten příspěvek je na dobu 6 měsíců, poskytují ho jednotlivé úřady práce. My po schůzce s úřadem práce tady v Českých Budějovicích jsem si uvedla na dalším slajdu uvést takové ty aktuální podmínky, které teď tady jsou platné pro Českou Budějovickou oblast.
ale řeknu ještě nějaké ty nejzákladnější věci. To znamená firma, která se rozhodne zaměstnat uchazeče o zaměstnání, který je evidován na úřadu práce, může získat příspěvek na jeho hrubou mzdu, včetně odvodů sociálního a zdravotního pojištění. Co je důležité, a to bych řekla asi průřezově ve všech těch programech podpory, které už tady zazněly, to znamená jak v rámci OPP i nebo budoucího OPIKu a dalších programů, vždy je důležité žádat o tu dotaci nebo případně o nějakou možnost podpory předem. Ještě dnes, i když už samozřejmě těch zrealizovaných projektů je řada, ještě čas od času se setkáváme stále s tím, že někdo přijde, že zrealizoval nějaký projekt, ale teď bych chtěl dodatečně dotaci. Už to tady jednou zaznělo, zkrátka je nutné si uvědomit, že i když dotace jsou vypláceny, nebo většina podpory vyplácena zpětně, tak ta žádost musí být nejdříve před vůbec podána před vůbec samotným zrealizováním toho projektu, to znamená, nejdříve musí být podána žádost po nějaké registraci, je možné z pravidla ten projekt realizovat. Až tehdy ty náklady, které jsou v něm propláceny, jsou takzvaně uznatelné, způsobilé a lze je podpořit. Takže se žádá i v tomto případě před vznikem pracovního poměru, předkládá se žádost spolu se smlouvou o vedení bankovního účtu. Často se setkáváme s tím, že administrace je velmi náročná a že firmy raději jdou pryč. Já teda, když jsem viděla poprvé, co všechno je nutné k tomu předložit, tak jsem se trošku zhrozila, protože když jsem si uvědomila, že třeba já konkrétně bych obíhala bez dlužnosti na sociálce u všech zdravotních pojišťoven, na celním a tak dále, tak jsem se trošku zhrozila. Ale chci upozornit na to, že dnes už je opravdu možné díky té ulehčené administrativy opravdu podat pouze žádost a smlouvu o vedení bankovního účtu. A veškeré bezdlužnosti si vyřídí po souhlasu té firmy sám úřad práce. To znamená, dnes opravdu ta firma jediné, co musí udělat, je vyplnit žádost, kdy ti pracovníci úřadu práce jsou střícní k tomu to s vámi vyplnit, pokud byste se rozhodli něco takového podniknout a předložit smlouvu, kterou prostě nikdo jiný za vás předložit nemůže. A tehdy, pokud je úřadem práce příspěvek schválen, je možné jej čerpat. Ty aktuální podmínky, které jsou tady platné teda pro České Budějovice, je na tento rok jsou uchazeči o zaměstnání do 50 let, kteří si musí být registrováni na úřadu práce nepřetržitě minimálně 5 měsíců, tak na ně lze získat podporu až 10 000 Kč měsíčně. Je to tedy, jak jsem říkala, příspěvek jak na mzdové náklady, včetně sociálního a zdravotního pojištění. To znamená, částečně to pokryje pouze ty mzdové náklady. Co je třeba upozornit, je to, a to si myslím, že je docela příznivé, nemusí se jednat o plný pracovní úvazek. V případě, že ten pracovní úvazek je nižší než 25 hodin za týden, pak ten je ten příspěvek krácen. To znamená, opravdu je možné ten příspěvek čerpat i na krácené pracovní úvazky. V případě, že se jedná o uchazeče, kteří mají zdravotní postižení, nebo matky, aby se nediskriminovali, tak já bych řekla rodiče po rodičovské dovolené, pak tam stačí evidence na tom úřadu práce minimálně 3 měsíce a zase je ten příspěvek 10 000 Kč měsíčně. V případě uchazečů, kteří jsou střední generace výše, to znamená 50 let, či 55 let, tak tam už je potřeba té registrace pouze jeden měsíc, a příspěvky se velmi zvyšují, to znamená 15 000 a 24 000. Co je tedy třeba, ještě bych chtěla zdůraznit ještě jednou, to znamená nutné je zažádat dopředu o tento příspěvek. Úřad práce nemá problém s vyplněním a co se týká potom následné administrativy, tak to pro možná ty, co realizovali už některé projekty a ví, co je důležité, co je nutné dovádat, tak je to velmi jednoduché. Stačí pouze zaslat potvrzení o tom, že byl uhrazená mzda a na základě toho je příspěvek proplacen z hlediska úřadu práce. V okamžiku, když si chce něco zkontrolovat, je kontrola vyslána u vás a tam si běžné vaše dopady, které stejně musíte tomu pracovnímu místu mít, si zkontrolovat. Možná jste se setkali s projekty, které byly realizovány v oblasti vzdělávání. Vzděláváte se pro růz třeba v Jihočeském kraji. I v letošním roce, protože řada těch projektů byla vyčerpána, tak v letošním roce je odborné vzdělávání zaměstnanců
podporováno. Je to podpora tentokrát odborného vzdělávání zaměstnanců. Je možné v současné době předkládat žádosti a jedná se o finanční příspěvky na vzdělávání či na rekvalifikace zaměstnanců té dané firmy, která se o ten příspěvek požádá. Co je velmi přínosné, je i to, že současně budou zaměstnávat tady hrazeně nejenom ty náklady na to vzdělávání, ale i na náklady na mzdové náklady vzdělávaných zaměstnanců, kteří po tu dobu se nemohou účastnit toho svého pracovního poměru. To znamená, v okamžiku, kdy já zkrátka půjdu se vzdělávat a budu měsíc pryč, tak zkrátka zaměstnavateli vyplácí mzdu, ale já mu nevykonávám, nedělám mu tu přidanou hodnotu. To znamená, on dostane opravdu i to, má nárok na úhradu těch mých mzdových nákladů, nebo respektive alespoň na poměrnou část. Je tam, myslím, 24 tisíc korun za měsíc. A vzdělávání může být obecné, v úvodních případech i specifické, máte tam tu specifikaci, pokud je to dobře vidět, to obecné vzdělávání, to je výuka nebo vzdělávání, které poskytuje kvalifikace ve větší míře přenositelné, třeba například do jiné firmy. Oproti tomu specifické vzdělávání je hodně vázáno přímo na tu danou profesi ve firmě a týká se většinou toho konkrétního. Takže tady ještě jenom pár specifik, které jsou podmínky tohoto programu. Mohou se do toho zapojit jak osoby samostatně výdělečně činné, tak i zaměstnavatele. V obou případech je nutné prokázat, že v meziročním srovnání nezaznamenali jak osoby samostatně výdělečně činné, tak i firmy zaměstnavatele vyšší pokles tržeb než je 5%, což je dokládáno výdajovým přiznáním v případě osob samostatně výdělečně činných nebo výkazem zisku a ztrát. Příspěvek je poskytován buď v režimu de minimis, v tomhle případě je možné získat až 100% podporu, či v případě v režimu veřejné podpory, tam už jsou nějaké limity a vyšší procent, na kolik můžou získat dotace. Žadatel může čerpat maximální částku 500 000 Kč měsíčně, neznamená to, že paušálně každý měsíc může čerpat 500 000, je to jde o průměr, to znamená v jednom měsíci může čerpat tu podporu 450 000, další zase 550, to znamená v průměru by neměl přesáhnout těch 500 000 měsíčně, projekt může být realizován až 18 měsíců. Trošku musím teda, nechci, my máme s úřadem práce v Českých Budějovicích velmi dobrou spolupráci, takže nechci kritizovat moje kolegyně tuhle. Něco chtěla zjistit, ne všichni pracovníci, kteří mají tyto podpory na starosti, někde prostě je třeba se dostat těm konkrétním lidem, kteří vás o tom budou informovat. Proto jako první tu linku bych si dovolila tady upozornit na to, že ty dotazy jsou poskytovány nebo jsou řešeny především z Prahy, takže tam máte e-mail kontaktní.centrum www.mpsv.cz nebo telefonní číslo, jinak samozřejmě je to možné řešit i přímo s úřadem práce a zeptat se tedy, kdo má konkrétně tuto oblast podpory na starosti. Tak, zazněly tady i, už budu se pokusit ve stručnosti, já nejsem odborník v oblasti inovací, vědy a techniky a výzkumu, ale přijde mi zajímavé, protože právě kolegyně tady zmiňovala podporu, která spadá určitě do aplikovaného výzkumu a experimentálního vývoje. Já jsem říkala hned v úvodu, že jsem se zaměřila na to, co v brzké době bude vyhlášeno. Takže jsem si dovolila tady vypíchnout pár věcí programu Epsilon. Samozřejmě více informací, buď možná tady zodpoví i kolegové, nebo je možné tady tak máte dole e-mail Technologická agentura České republiky. Na 5. května 2014 je plánováno první veřejná soutěž programu Epsilon. Je zaměřen na podporu aplikovaného výzkumu a experimentálního vývoje. Jehož výsledky mají vysoký potenciál pro uplatnění v nových produktech a podobných postupech a službách. Je zaměřen především na tři prioritní oblasti, které tam vidíte, to znamená konkurenceschopná ekonomika založená na znalostech, prostředí pro kvalitní život a udržitelnost energetiky a materiálových zdrojů. Tady je vidět, že budou podpořeny pouze projekty, které předpokládají dosažení alespoň jednoho z těch konkrétních uvedených výsledků, to znamená dosáhnout buď výsledku patentu, technicky realizované výsledky, prototyp, funkční vzorek, poloprovoz, software a tak dále. Příjemci v tomhle případě mohou být jak
podnikatelské subjekty, podniky nebo výzkumné organizace a nejvyšší povolená míra podpory celkově na program 60%. Ta alokace je tam celkem velká a průměrná výše podpory je plánovaná na 10 milionů korun. Takže to je z těch plánovaných výzev, které se plánují, mě přišlo docela zajímavé. A ještě jeden nakonec, než opravdu skončím, tak plánovaná výzva je i rámci regionálního operačního programu rozvoje Jihozápad, protože jsme tady v jižních Čechách, a mi to přijde důležité, abyste viděli, že pokud plánujete něco nebo někdo z okolí v oblasti rozvoje infrastruktury cestovního ruchu, tak právě pro tuto prioritní oblast je naplánovaná 34. výzva, je plánovaná na polovinu roku 2014, trošku se to posunuje. Z začátku tam bylo v první polovině roku 2016 samozřejmě, že se nyní počítají alokace, kolik zbývá finančních prostředků a kolik bude moc být členěno. To znamená asi zřejmě jedna z posledních výzev v rámci regionálního operačního programu. Tak, to bylo za mě a za ty papírky, které jsem tak pozbírala a půjčila jsem si trošku i od kolegů všechno. Samozřejmě, pokud budu moci, tak ráda zodpovím vaše případné dotazy. Děkuji za pozornost. Skvělý, takže děkuji moc paní Feferové, já si myslím, že vůbec se nevadí, že jste přetáhla trošku tu časovou notaci, jakož ten váš příspěvek byl myslím velmi prakticky zaměřený a skutečně může být prakticky přínos pro mnohé z vás. Takže tím pádem jsme uzavřeli náš úvodní panel a já bych teď otevřel diskuzi, to znamená, pokud se budete chtít přihlásit s nějakým dotazem, případně s nějakým komentářem, připomínkou, tak prosím, tak učiňte. Jenom vás ještě poprosím, když tak abyste se představili vždycky a případně, protože tady máme řečníků pět, tak pokud chtějí, budete adresovat ten dotaz nějakému konkrétnímu z nich, tak abyste to také uvedli. A zároveň už vám tady kolegyně distribujete hodnotící dotazy. Takže prosím. Já bych se zeptal pana ředitele, jmenuji se Týma. A já bych se ho zeptal, kolik bylo na těch dotací, asi udělalo v tom minulém plánovací období suma miliarda korun. Kolik v tom roce 2015 očekáváte, že se vyčerpá a kolik zůstane nevyčerpáno. Tak to je tam odpověď. Nevím, kdo mě to odpoví, dotaz, kolik průměrů můžu počítat s tím, že musí mít vlastní zdrojů na to financování akcí. A třetí dotaz k panu Lubošovi Bruchovi, který nám tady sdělil, že kraj, zastupitelstvo schválili program rozvoje Jihočeského kraje. Tak mě zajímá, jakým způsobem oddělení připravilo pro to zastupitelstvo závěry k těm podnikům, které byly rozhodnutí tady v Jihočeském kraji. Protože vymýšlíme neustále další a další a měli jsme tu řadu úspěšných firm. Řeknu konkrétně. Byl to Itex, byla to Itona, byla to Jitka, byly to dřevařské podniky a byl to papírenský průmysl. Tak by mě zajímalo, tady, no, co jste tedy do té strategie Jihočeského kraje, protože se to tady taky o tom mluvilo dost obecně, co jste konkrétně tedy z toho, co jsem tady uvedl, do té strategie dal. Poslouchám v rádiu, protože jsem v důchodu a mám na to dost času. Třeba poslouchám senátora Zubloger, teď si nespomenu na jeho jméno, tak ten pořád vykládá, jak se bude starat o rozvoj papírenského průmyslu. Protože jsem v tom odvětví dělal leta, tak mám představu o těch firmách, třeba vyhlásil ten pan senátor, že už má partnera na Loučovice. No, vy asi víte, pane inženýre, že v Loučovicích byla významná firma, která tam zaměstnávala tisíc lidí.
vykládal o jeho českých papírnách vevnitř. A teď poslední, což předpokládám, víte, protože to máte pod oknama, tak se zastavil velký papírenský stroj číslo 6 v Českých Budějovicích, který měl kapacitu 40 tisíc tun, možná 50 tisíc tun epene. Takže když budeme něco vymýšlet a zkoumat, tak doporučuju, abychom nejdříve si udělali pořádnou analýzu výchozího stavu, řekli si v těch komisích a výborech a tak dále, co s těma firmama budeme dělat a zda jsme je jednoznačně odepsali, nebo na základě toho potenciálu, řekl bych, kvalifikačního lidí v Jihočeském kraji, uměli k tomu říct nějaký názor. Tak to jsou moje. Tak děkuji. Možná, jestli máme ještě nějaký další dotaz teď hned, že bychom mě vzali a potom dali možnost panu se vyjádřit. Žádný dotaz není, tak doufám, že ještě bude. Takže já poprosím asi, ta první část směřovala asi na mě, na vás, pane Očko, a potom ta druhá část potom na mě, na Baraku. Tak jestli se k tomu chcete nějak... Určitě ne. Tak dotaz byl na to na vyčlování. Já teda jako, můžu mluvit asi jenom za ten operační program ministerstva průmyslu. Ty ostatní jsou ve většinou jeho obličné situaci, tak v tom programu, který je OKPI, tak zatím to nevyčerpáno. Takže tím jsme, že ten dotaz, co jakoby by se teoreticky mohlo nedostat do České republiky z té slíbené lokace, tak je nula zatím. Samozřejmě dám škodu, aby to tak zůstalo. A rozumím, pod některých programů, které nebudu jmenovat, tak myslím, že máme poměrně velkou šanci toho dosáhnout. Na druhé straně je tam těch faktorů, které na konci toho programu odbírají velkou roli poměrně hodně. Pokud se zase posune kurz nahoru dolů, to udělá prostě něco, tak samozřejmě pokud se posunou kurz loni o 8% de facto, a tak to se 100 miliard dělá 8 miliard. To znamená, když se to stane na konci programovacího období, tak kdy už opravdu ta možnost jakoby zrealizovat ty projekty je poměrně malá, tak to je opravdu nešťastné. Na druhé straně je možné, že ten kurz se posune zase zpátky a pak opravdu si myslím, že po PPI jsme schopni vyčerpat všechno, co nám bylo slíbeno, ale to asi jako není odpověď na mě, je pravda, že všechny další programy jsou v té situaci. Jinak potom ta druhá otázka, to bylo to průměrné spolufinancování na těch... Kolik bude, takže ten váš obor nebo to ministerstvo průmyslu v minulým plánovacím období, kolik miliard jste měli vyčerpat? Můžete dotaz? A kolik máte na příští období do roku 20 miliard, abych si udělal představu, s čím, s jakou částkou tedy pracujete? V těch sledech, tak OPPI v tom 2013 mělo přibližně teď tím novým kurzem ČNB má přibližně 100 miliard a to do programovacího období se plánuje přibližně taky něco přes 100 miliard. Je to identické, ale ty priority poprvé jsou úplně stejné, takže to není úplně jedna ku jedné. A jak jsem říkal, tak ono, vlastně to vyčerpání tomu programovacího období běží až do konce 2015, to znamená, že zatím jako nemůžeme říct úplně jako finální účtování, ale to, co zatím jako proběhlo, tak jsme jako vyčerpali všechno, co se nám bylo přislíbeno a teď to musíme jenom doběhnout do konce toho roku 2015, aby se zužitkoval ten zbytek, což samozřejmě jako znamená teda nějaké vypětí. Tak. Takže to bylo vlastně na to máš dotaz. Pak to financování, kolik procent musí mít peněz, abych mohl něco žádat? Tady zaznělo v některých příspěvcích a tady platí to, já jsem to trošičku změnil v tom svém příspěvku, že pokud je příjemce firma, tak musí jít v režimu té tzv. Veřejné podpory, kterých je teda několik, to je úplně jednoduché říct, ale na prostě většina programu a PPI vlastně 100% jede v tom režimu veřejné podpory podle té regionální mapy takzvané, to znamená, jako kdo to si právali žádosti, tak víte, že to je velká firma, má 40% dotaci, střední 50% a má 60% dotaci, to je to, co platí teď, ale od 1. července se právě ten režim veřejné podpory na 92% změní. To teda bohužel teda pro neprospěch České republiky, takže se to termín spolufinancování 15% sníží, takže to bude 25% pro velké, 105% pro střední a 45% pro malé firmy. Jinak pak jsou samozřejmě ty režimy, které tady zazněly, de minimis, pak speciálně pro výzkum a vývoj, kde by to mělo zůstat třeba kolem těch 50%. Takže, a je to různé, že těžko říct úplně průměrně,
ale jako na posledním programu bude v režimu té regionální mapy. Děkuji. Tak, nejdřív ten program rozvoje kraje vzala na vědomí pouze rada. Zastupitelstvo po projednání ve výborech teprve bude projednávat a my budeme navrhovat jeho schválení. My jako úředníci můžeme komentovat rozhodnutí kraje, orgánu kraje, takže budeme navrhovat schválení, ale zastupitelstvo může doplnit, změnit, upravit. Je to jeho pravomoc. To souhlasím, ale vy jako úředníci musíte mít nějaký názor, že pokládám, že umíte vyjádřit názor na to, co jsem tady řekl. Že jsem to vážený, ale úředník na kraji vedoucí odboru neuměl říct názor na těch 6 firm, které tady jsou. Jak to můžou potom vědět ty radní a jak to může vědět to zastupitelstvo, a když to neví úředník. To jsou dvě věci. Jedna je schvalovací procedura, ta je jasná, a druhá je názor. No, co ty firmy, jestli jsem to dobře pochopil, jste se ptal na to, jestli v tom programu rozvoje kraje konkrétně pro tyhle firmy názor, jak se mají chovat, aby přežili dál? No. Ne, můj názor je, jaký váš je názor na to, co s těma ta firmama, protože vy jste si dělali na to odboru nějakou analýzu, tak jste museli v těch minulých x letech se k něčemu dopracovat, čili jaký máte názor a děláte programy tady nějakého rozvoje, máte na to velký komise, tam všechno dáváte dohromady, budujete centra za velké peníze, ale já chci jednoduchou odpověď na jednoduchou otázku. Tak předně musím říct, že program rozvoje kraje není toho, aby říkal firmám, co mají dělat. Ta firma přece musí vědět, co má dělat sama. Jeho český kraj není tady od toho, aby říkal konkrétní firmě, jak se má chovat na trhu, aby přežila. My děláme podmínky. Tak jako hospodářská komora zastupuje, tak jeho český kraj se snaží tím svým působením vytyčit nějaké možnosti podmínky k tomu, aby ty podnikatelé mohli podnikat a aby se jim podnikalo snáze. To, že Českomoravská záruční rozvojová banka je taky jedna z těch činností. Povedlo se kraji ve spolupráci s hospodářskou komorou, úřadem práce, místním finančním úřadem a dalšíma jakýmsi tlakem a lobbingem k tomu, aby tady ta banka byla zřízena. Myslím si, že to je úspěch, že je to super věc. To, že tu máme jako jediný v republice tento úvěr, o kterém paní Žirka mluvila, to je taky úspěch, že je u české zastupitelstvo, ač má spoustu povinností, nemocnice, střední školství, ústavy sociální péče, domovy pro seniory, všechny tyhle věci, které je u český kraj musí financovat, a to musí ze zákona financovat. A můžu vám říct, že to jsou nemalé prostředky a každým rokem stát ty prostředky snižuje. A přesto my musíme tu péči v těch institucích zajistit na takové úrovni, která je zdána zase jiným zákonem. A těžko bychom mohli říct, že tyhle firmy píchneme a řekneme, co konkrétně. Že mě osobně a nám na našem odboru se to nelíbí, to je asi tak všechno. Nemůžeme přijít a říct, i to mě dáme tolik a tolik peněz, i teď dáme tolik a tolik peněz. Protože by mohl přijít někdo jiný a ten někdo jiný by mohl být UHOS, mohl by to být nějaký další evropský, nějaká další evropská instituce, která by řekla, že je to nedovolená podpora. Samozřejmě se snažíme jim pomoct, ale těžko přijdu do Itexu a řeknu, my si od vás koupíme trička a budeme je rozdávat. Určitě bychom to rádi dělali, ale zase tu máte zákon o zadávání veřejných zakázek, který vám jasně říká, co můžete a co můžete dělat. Takže ve chvíli, kdy bude ten zákon umožňovat zvýhodňovat regionální dodavatele, tak samozřejmě v tu chvíli to dobře bude. Ale pak může být někdo lepší z jiné okraje nebo z jiné země Evropské unie a to už zase je proti soutěžnímu právu Evropské komise, takže to pořád narážíme na nějaké věci. Možná, že to berete jako výmluvu, ale ono těžko my přijdeme Loučovice. Vím, že tam měla být firma, která měla vyrábět moderní LED osvětlení, co já vím. Ale se to rozhodovalo to na tom, že v tom areálu, ve kterém ona to chtěla realizovat, nebyl přílod elektřiny. Prostě kabel někdo, promiňte, šlo hnul. Jo, a ten kabel prostě, co já vím, to bylo v řádech 100 000 Kč a ta firma prostě se našla místo v Plzni. Pokud se bavíme o tom samém investorovi, no, taky mohl někdo přijít, ale my bychom zase těžko mohli investovat do této soukromé aktivity, že? To prostě je český kraj může investovat pouze do věcí, které jsou v jeho majetku. Takže třeba když jdete po silnici a vidíte souvislý pruh, který je opraven a pak který není opraven a zasloužil by si to opravit, tak
třeba v rámci operačního programu ROP Jihozápad. Můžeme upravovat pouze ty, nebo modernizovat, rekonstruovat pouze ty části, které jsou v našem majetku. Ve chvíli, kdy to není v našem majetku, tak na to musíme najít vlastní zdroje z vlastního rozpočtu. Takže nemůžeme, a tady už jsem bavil o kofinancování, takže i na tyto akce potřebujeme své vlastní peníze. Jestliže ten balík těch peněz je jeden a těch koláčů nebo těch dílků máte mnoho, tak pak ty peníze raději dáváme na kofinancování těch evropských záležitostí, kde vlastně za málo našich peněz získáme hodně evropských a hodně se mi zopravíme. Takže ono je to těžké. V tom programu, pokud byste si ho přečetl, tak tam jakoby mechanismy, jak ty firmy podporovat jsou, ale ten program rozvoje kraje není o tom, že jenom Jihočeský kraj bude podporovat. No to je program rozvoje kraje, který je jakoby pro celý region. Měli by si jim říct města, hospodářská komora, JAI, Czech Invest, bude to doporučení. Je samozřejmě rozvoj kraje otázka filozofická, co to je, když Jihočeský kraj opraví silnici a díky tomu vašemu penzionu přijede víc turistů, ano, je to rozvoj kraje. A jestliže v té obci, ve které vy ten penzion máte, si obyvatelé dají mu štáty do okra, tak je to taky rozvoj kraje. Je to úsměvné, ale je to, protože ten turistům se tam bude líbit a zůstanou o den či dva víc. Takže to všechno je rozvoj kraje, je to na všech lidech. Není to jenom na tom, že Jihočeský kraj. Jihočeský kraj má nějaký balík peněz, z toho nevím, 70-80% má jasně danou mašličku, školství, zdravotnictví, to silnice, dopravní obslužnost. A už těžko by financoval to, aby jsme zaplatili třeba záchranu podniků, to prostě nejde. Samozřejmě politici to můžou rozhodnout jinak, ale to já už si netroufím komentovat. To je spíš na takovou filozofii jako toho, co dělat a nedělat. Samozřejmě, že nás to mrzí, že to jsou firmy, které tu tradici tady měly, papírenský průmysl, všechny papír, hygienický a všechno se tahá z ciziny, ale zase vysoké výrobní náklady, vysoká energetická náročnost. Ve chvíli, kdy budeme mít levnější energie, což je problém celé Evropské unie, drahá energie. Podívejte se na břidliční plyn ve Spojených státech, že nízká cena, když průmysl. Ve chvíli, kdy velké průmyslové podniky zvažují odchod z Evropy jenom díky tomu, že tady je drahá energie, tak je asi něco špatně. Za druhý, lidská práce začíná být taky pomalu dražší. Jestliže někdo má technologie levnější a dovezeme spoustu věcí z Číny, ale zase to tlačíme tím, že prostě ten výrobek chceme levnější, že? Tak jako ty dodavatelé to udělají levnější, prostě to od někud přivezou. A tím, že to od někud přivezou, tak zabijou tu domácí poptávku. Vy jste říkali, že tady lepenku, že dneska se všechno baví do papíru, krabice, všechny věci jsou v tom, ale všude je made in China, tak jako to je pak těžké. Ono tohle je spíš jakoby filozofie, to není na konkrétní jakoby řešení té filozofie, protože jakoby celou strategii Evropské unie, kam ta unie chce jít. Zdonedávna se Evropská unie, promiňte, mydlila mezi sebou, že Česká republika díky nižším daním bere práci Německu. Ale ono jakoby v podstatě ten problém byl někde jinde, že jo. Chceme všechno levnější, všechno rychlejc, inovovat, tahá se to odjinut než se Evropské unie. Údajně už dneska se vyplatí vyrábět boty Evropě, protože ty dopravní náklady a vzrůstající náročnost práce lidí v Číně, když to se všechno spočte, tak ta výroba v Evropě jde téměř na stejnou, jako když ty boty dovezete, ale problém je, že v Evropě už pomalu nejsou šefci, nejsou technologie, nejsou továrny. Takže to je asi na to, aby jsme se jako Evropská unie trošku nad sebou zamysleli a vrátili se k tomu, že to regionální, všichni jezdíte do Rakouska, do Německa, pekařství na každém rohu, masná na rohu, ty věci prostě regionální, tam mají velkou tradici a velkou podporu. Tak asi tady ta cesta by měla být taky. Nehledě na to, že to budu končit. Třeba u těch pekařství a u těch regionálních prodejců a produktů mají takový strategický rozměr, jako to, že když mě klekne velká pekárna, tak nemůžu zásobovat celé České Budějovice, ale ve chvíli, kdy mi skončí pekárna tady na rohu, tak ty další tři, které tady v ulici budou, tak mě budou schopný zásobit. Takže to je další rozměr toho jakoby podpory toho regionalismu. A o to se v tom programu rozvoje kraje snažíme. Ten program rozvoje kraje je obecný. A to je záměrně, aby každý projekt, každého z vás se tam našel. Víte sami, že v některých programech je soulad s programem rozvoje kraje za nějaké body. A my, kdybychom to konkrétně zaměřili na nějaké konkrétní typy a aktivity, tak vám třeba pak nemůžeme pomoct. Ale protože je tak obecný, tak jsme schopni všechny aktivity, které nejdou proti Jihočeskému kraji, které nejdou proti životnímu prostředí a
a jsou v souladu s rozvojem kraje podpořit. A mnohdy ta věta projekt XY je v souladu s programem rozvoje kraje, že znamená, že tu dotaci dostanete. Třeba teď na místní komunikaci 1.5 v roku taky. Rada schvalovala asi 30-40 žádostí obcí o podporu. Takže v obcích díky tomu se může získat dotace a je to i pro podporu podnikání. Nevím, jestli jsem vám odpověděl, tohle je spíš jakoby filozofická otázka, to není konkrétní. Ale samozřejmě se ním zabýváme a velmi nás to tráví, protože tradiční firmy to prostě je špatný. Já bych si rád přečet, až uděláte ten strategický rozhled, nevím, která zdám to bude dělat, tak si to rád přečtu, to znamená, to bude předpokládám na tom Czech Investu, nebo kdo to tady bude dělat za ten Jihočeský kraj. Vy to budete dělat. Takže vás navštíví a rád si přečtu, jak to zpracujete. Tak já bych se možná, je nějaký dotaz další ještě? No, prosím. Ticha, já bych chtěl tam, mám prakticky plus 100 metrů pozemek, chtěli bychom tam udělat nový obchod. Je na to nějaká šance, že nám na to někdo přidá, nebo? Tak to je asi otázka, no. Kdo to odpovíde? No, v současných těch problémech, jestli mě teda kolegyně bude přizvukovat možná, tak moc těch prostředků není, protože jak jsme říkali, tak jenom jak tady říkala paní inženýr Ročko, zkrátka ty, to staré programovací období končí a bohužel ty nové programy budou asi někdy snad na konci tohoto roku, nebo případně na začátku příštího roku. Na druhou stranu vy říkáte, že v Prachaticích máte celkem velký pozemek a že byste ho chtěl na obchod. Nemůžu si představit, že vysloveně, samozřejmě to kusá informace, musí se pracovat trošku asi s více informacemi, ale podle toho asi, jaký bude opravdu ten realizovaný projekt. Víceméně to, že by byl podpořen nějaký obchod, výstavba, prostě jakéhokoliv obchodu, tam bychom se asi rámcově zřejmě nedostali. Já se nevím, že tam na obchod myslíte, že byste tam chtěl stavit nějaký obchod, anebo že byste chtěl ten pozemek obchodovat? Ne, že bych tam chtěl postavit jako můj to obchod, že jo, nebo jestli to mám, já jsem tam prostě něco, chtěli bychom tam to prostě něco vybudovat. Asi těch rozumím, z těch aktuálních programů, to, co kam teď můžete rovnou šáhnout, tak tam asi teď jedině ten regionální zvýhodný úvěr. Potom samozřejmě do budoucna to, co to asi přímo bude splňovat, tak tam jsme se asi mohli se mnou nebo s kolegyní určitě pobavit a nasměrovat vás, jaké asi pravděpodobně ty, nebo asi lépe teda kolegyně z Czech Investu, co asi se doopravdy plánuje, jaké ty možnosti tam jsou. Takže, jak říkám, teď aktuálně z těch výzev vás doopravdy nepotěšíme, protože krom toho, že teda se plánují ty, jak tady bylo zaznělo, ty výzvy na program rozvoj, což je podpora technologie a studijního zařízení, tak i potenciál, což je zase podpora těch vědeckých výzkumů nebo těch pracovišť výzkumných ve firmách, tak tam opravdu není. Takže buď pokud by vás zajímaly ty informace o té regionální podpoře ve formě toho zvýhodněného úvěru, ráda poskytnu více informací, a jinak bych doporučila se mnou nebo s kolegyní z agentury Czech Invest se sejít a trošku více probrat ten váš záměr. Jestli třeba do budoucna z těch plánovaných nových výzvách a programech bychom tam třeba něco nedali. Tak já bych se taky asi k tomuhle přidala, že v případě, že to není momentálně absolutně nejvíc akutní, a třeba právě počkáte ještě nějakých pár měsíců, tak velice rádi si na to s vámi sedneme takzvaně a když nám, jak tady říkala kolegyně, dáte více informací, více indicí, ze kterých by bylo potom lépe zřejmé vlastně kam to směřovat, tak si myslím, že i tam bychom eventuálně mohli najít nějaké prostředky. Děkuju. Tak prosím nějaký další dotaz. Já jsem se chtěl ještě zeptat Lukáška, pana inženýra Očka. A tady kolegyně, já jsem tam zaslel, že vlastně ukončení nebo proplácení máme i do roku 2015. To znamená, že ten program musí být ukončený do toho roku 2015 s tím, že ministerstvo potažmo Czech Invest nebo že mu potom proplatí ty prostředky v tom 15. roce nebo až v následním roce, v tom 16. Dobrá technická otázka. Takhle jako pokud vy máte programy, projekty z programu OPPI v tuhle chvíli, tak asi vnímáte, že zatím je to ukončení projektu nastaveno pro to, co jsme měli na tom slajdu do 36. 2015, s tím, že
Náš předpoklad byl, že právě jakoby ten zbytek roku bude mít na proplácení příjemcům. A může se stát, já to velmi nerad říkám, a že budeme prodlužovat ten termín, protože jakoby ten úplně nejzaší termín je do 31.12., že budeme prodlužovat termín možnosti prodloužení projektu, ale jen ve výjimečných případech opravdu, když bude úplně, úplně nejhůř, naopak spíš budeme jinak tlačit na zkrácení těch harmonogramů. A je možné, ale je to možné prakticky, že potom jakoby to proplácení té žádosti o platbu vám bude realizováno až v první polovině roku 2016, třeba když bude ten projekt, který bude končit někdy v té půlce, druhé půlce roku 2015, ale je to spíš výjimka, chtěl bychom většinu prostředků proplatit do konce roku 2015, ale to technicky je možné proplatit něco ten zbytek na začátku roku 2016. Takže ukončení toho projektu je deadline z ministerstva 30.6.2015 odevzdání monitorovací zprávy veškerých. Tak teď je to tak nastaveno, ale v těch ještě jenom pravděpodobně to tak bude, v těch posledních dvou výzvách bude ten termín prodloužený do konce srpna 2015, protože už toho času je málo, takže to bude třeba příklad těch projektů, které bude možné posunout za tu deadline toho 30.6. Jak říkám, jako z důvodu, jako se pochopit ten frajer, nedošlo k nějakému třeba nedočerpání, z důvodu jako velké zpoždění nečekaných projektů, tak v tuhle chvíli opravdu nechceme prodlužovat ty projekty za tyhle předostavované deadline, ale v technické jako je to možné. A ještě poslední otázka doplňující, jako OPBI, vy jste řídící orgán a ministerstvo financí je kontrolní orgán financí, že jo? Je to tak nebo není? Nebo ministerstvo pro místní rozvoj má jakoby celý ten balík toho, těch programů a těch jednotlivých výzev a potom je hází na jednotlivý ministerstva, aby se s tím dál spolupadovali? Tak každý pročný program má spíš řídící orgán, který vlastně jako je zodpovědný za celou realizaci toho programu. A ministerstvo pro místní rozvoj má jako tu koordinační roli, že oni jsou ten takzvaný národní orgán pro koordinaci, plus má ministerstvo pro místní rozvoj pod sebou některé programy, jako třeba IOP. Ale jakoby vlastně jako ten jednotlivý pročný program řídí to samotné ministerstvo s tím, že pak je ministerstvo financí, které to proplácí. Proplácí ty souhrnné žádosti a má tu roli toho obytního orgánu zároveň. Takže když tam bude kontrolní orgán na nějakou dotaci, kterou jsme dostali, tak bude z ministerstva financí, nebo může přijít z toho ministerstva průmyslu, nebo potažno z ministerstva průmyslu. Já jsem bohužel jako dostaneme radost, ale co se týče evropských fondů, tak tam těch kontrol na vás vlastně může přijít. Ze všech těchto, vlastně kromě ministerstva průmyslu rozvoje, kde vlastně jakoby, až na ty svoje programy kontrolní rovně nemá, tak jako řídící orgánu, tak to ministerstva financí, za obytní orgánu. Samozřejmě pak může přijít z Evropské komise, z NKU a tak dále, takže těch kontrol je bohužel i u náš posaž příliš, a tak je to nastavené. A ještě poslední, 34. výzva v rozvoji cestovního ruchu 3.1, tak bude taky končit v roce 2015 v červnu. Víceméně se to týká průřezově všech těch operačních programů. Jsou většinou ty nové ty výzvy, které jsou, tak jsou připravovány stejně tak, jak tady zmínil pan inženýr Učko. To znamená tak, aby ty projekty byly ukončeny, ta jejich realizace do 30.6.2015, tím, aby se daly dovyúčtovat do konce roku 2015. Je možné, že teď ještě nejsou známy ty konkrétní podmínky, jaké budou v té 34. výzvě toho roku, takže jestli tam bude prodloužení stejně tak, jako se tady plánuje třeba do srpna, je to možné, ty podmínky. Bohužel ani vám neřeknu, kdybych zavolala dneska asi na úřad regionálního rozvoje, co není na papíře ani vyhlášeno, mi bohužel ještě nepotvrdí. Takže to budou ty penziony a ta infrastruktura prostě tak, jak byla. Samozřejmě ty specifické podmínky, je tam možné, že se na něco konkrétního zaměří. Bohužel z kuloáru zatím nevím, co by to mělo být. Jestli nechce. Tak, ještě taky dotaz. Tak pokud dotaz není, já bych teda zneužil své role moderátora a dovolil bych si tedy jeden dotaz ze své strany, on bude takového obecnějšího charakteru, protože já nejsem ze zdejšího kraje, žiju v Praze, pocházím ze Slezska, takže se to pokusím dostat opět do takové obecnější roviny. Nicméně, já když jsem si procházel, které žijou takové ty statistiky a indikátory třeba konkurenceschopnosti v globálním měřítku, tak jsem si všiml, že v tom indexu konkurenceschopnosti Česká republika v minulých letech v podstatě stále klesala, to je umístění.
A zvláště právě v té oblasti, o které se tady dneska bavíme, snadnosti podnikání, takzvané snadnosti podnikání, jak se říká anglicky ease of doing business, tak tam i v porovnání třeba s některými sousedními státy, nemám na mysli jenom ty, řekněme, hodně pokročila, jako třeba Německo nebo Rakousko, ale i Polsko, tak to umístění je poměrně tristní. Tak jsem se chtěl zeptat těch z řečníků, kteří k tomu budou chtít nějakým způsobem se vyjádřit, v čem vy vidíte ten hlavní problém. Teď nemyslím, protože my jsme se tady bavili především o jakoby, třeba finanční podpoře nebo programové podpoře podnikání, ale čím by se jako život podnikatelů mohl usnadnit, řekněme, i z hlediska, dejme tomu, administrativní zátěže. Například, když jsem viděl jeden indikátor, tak v oblasti právě daní, tak Česká republika má nejhorší umístění hned za Bulharskem z hlediska toho, že je tady potřeba největšího počtu tedy hodin či dnů k tomu, aby podnikatelé splnili tedy všechny náležitosti vyplnění nutlivých druhů daní. Tak co vy si myslíte, že by byl takový jakoby prostě takový přínos nebo takový krok, kterým by se právě to podnikání dalo uznat. Nemusí to být samozřejmě, ono asi těch kroků bude více, ale třeba co vy z vlastní praxe považujete, že by mohlo být takový krok, který by podnikatelům usnadnil život. Já začnu říct, že mi se to podpořilo, protože samozřejmě jako není to, co děláme my, jako ta naše sekce, ta samozřejmě se zabývá těmi podporami, které samozřejmě já taky nějak zjednodušuju, ten život samozřejmě jsou relativně administrativně náročné. Tak co se týče těch evropských fondů, tak tam je snaha, protože poměrně jakoby značná, myslím si, že my jako ministerstvo jsme ti, kteří to hodně tlačíme, jako zjednodušit ten systém administrace, maximálně ho elektronizovat. A víme, že prostě zejména pro malé podnikatele je to dneska složité, je nám to jasné, snažíme se s tím něco udělat. Bohužel jakoby ta legislativa, ta nařízení, která jsem tady říkal, která byla schválená na té evropské úrovni, nejsou úplně ideální. Já bych možná dostupte k tomu textu a zmínil trošku obecně mimo ty evropské fondy, že jiná sekce, ministerstva, vlastně pořád jedno ministerstvo, realizuje už dlouhodobý projekt, který najdete na webu www.zjednodušujeme.cz, kde je takový formulář, který nabízí možnost dát podnět prostě, co by se v těch procedurách státní správy, případně samosprávy, mohlo zjednodušit. Samozřejmě ve většině případů, teda si myslím, že se nejedná o vysvětlení průmyslu obchodu, ale kolegové, my někdy z nás se snažíme, pokud to aspoň trošku jde, iniciovat prostě ty zjednodušující procesy, protože se některé aktivity poslední věc zaregistrovaly, je nám jasné, že těch prostor pro to zlepšení je veliký, to je jako podnikatel, že ten je jako nejvíce. Nicméně ta snaha tady určitě je, pár věcí se musím poslední dojet kvedlo, ale je to tak obecně, prostě myslím si, jako, že pro všechny jako hezký závěr je ten, že jako pokud ten věřte nám, že pokud jakoby, tam nějaký peníze napíšete, tak se jim opravdu nikdo na ministerstvu zabývá, nehází se to do koše a prostě je snaha prostě třeba podobné podněty dávat dohromady a na základě toho, že těch podnětů přišlo několik, tak opravdu je to třeba i pro nás nějaký argument v určitém dalším rezortu, jak s tím třeba něco udělat. Tak to je pozitivní zpráva na závěr. Já bych možná pozitivně ještě ten proces toho zjednodušování administrativní zátěže, ačkoliv jsme na těch žebříčcích těch negativních číslech, jak vy říkáte, tak určitě z pohledu Jiřinské hospodářské komory, kdy se setkáváme, vůbec zastřetáváme třeba se začínajícími podnikateli, tak se dá říct, že některé ty kroky už postupně zkrátka plně naplňovány jsou, když srovnám před 10 lety, jak bylo to začínající podnikatele, těžké vůbec jenom zadministrovat ten začátek toho podnikání, oběhnout několik úřadů, tak samozřejmě ty kroky, ačkoliv je to třeba v těch jednodušších záležitostech kruček po kručku se daří. To znamená, dneska, když přijde ten podnikatel třeba i za námi, tak my mu dokážeme zprostředkovat nebo zajistit třeba alespoň některé výpisy, alespoň prostě zjednodušit to, že nemusí obíhat řadu těch institucí. Ty instituce dnes už jsou mezi sebou provázány. To znamená, my z pohledu té hospodářské komory určitě tohle vítáme. Samozřejmě jsme si vědomi na druhou stranu, že ta administrativní zátěž je tady je celá řada. Vnímáme to třeba i právě z hlediska těch evropských fondů, kdy i my jsme realizátoři některých projektů.
Takže jsme velmi vstřícní, pokud k nám přijde podnikatel s tím, jak vůbec co zažívá, když realizuje nějaký projekt, a věřte nám, že je na vás, ti, co realizujete ty projekty, někdy i docela líto. Na druhou stranu, třeba ze zkušeností s některými projekty, musím rovna říct, že některé ty programy, které jsou připraveny pro podnikatele, jsou mnohem jednodušší než třeba řada vzdělávacích projektů, což jsme rádi, protože vzdělávací instituce, která, což jsme třeba i my, přece jenom si častěji najde prostředky pro to, nebo ne ani tolik prostředky, ale čas na to, aby se řadě těm projektům věnoval, ale samozřejmě vy, co děláte tu přidanou hodnotu pro Českou republiku, toho času samozřejmě máte málo, takže vidíme, že naopak některé ty pozitivní věci, samozřejmě určitě se dá celou řadu věcí určitě zlepšovat, ale tak jsem chtěla něco pozitivního, že to vnímáme i z té lepší strany. Že tam je pokrok v pozitivním směru. To, co říkali kolegové, jasně administrativní zátěž snížit, aby ten stát byl takový, že když splníte něco, tak na základě toho něco dostanete, aby to rozhodování těch úředníků bylo co nejméně ovlivnitelné tím subjektivním názorem. Jasná vymahatelnost práva, rychlost, aby ÚOHS nerozhodoval rok nebo díl, aby soudy rozhodovaly rychleji, to určitě to by pomohlo. A projektů, to se stává i nám, určitě i vám, kteří žádáte z ROPu, několik kontrol, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pak při ministerstvo financí a řekne, že je všechno špatně. A že vracíte všechny peníze. Já si myslím, že jestli ty předchozí kontroly řekly, že je to v pořádku, tak prostě držet, je to v pořádku. Pokud na to nepřišli, tak by ta chyba, potenciální chyba, kterou jste možná udělali nebo neudělali, by měla jít za tím, kdo rozhodl, že to je dobře, a neměnit v průběhu hry pravidla. Jestliže nám se několikrát stalo, že na začátku bylo nějaké stanovisko, pak někdo vydal jiné stanovisko a to, jak jsem se podle toho řídil, bylo špatně. Takže to si myslím, že je zásadní. Jasný výklad práva, jestliže někdo zákonodárce něco řekne, tak by někdo měl říct, jak to skutečně myslel, abyste se tím mohli řídit. Protože pokud to tak bude platit u všeho, tak vy jasně budete vědět, co máte a nemáte činit, a to pro vás by znamenalo podstatně, podle mého názoru, zjednodušení té vaší nelehké práce. Jsem rád, že jste tady tenhle ten poslední příklad zmínil, protože úplně přesně stejný příklad zazněl v Liberci minulý týden na semináři, takže asi tady se bude jednat opravdu nějaký systémový problém, který příklad asi měl. Zbalovně, ve chvíli, kdy děláte silnici, tak potřebujete mít jistotu, že ten asfalt nebo ta obalová směs bude kvalitní podle technických podmínek, aby ta silnice vydržela díl než do příštího jara. A ve chvíli, kdy někdo řekne, že obalovně nesmíte chtít, tak vlastně se zříkáte toho, že máte vliv na to, abyste jak si dostali kvalitní produkt. Nám se to stalo u jedné jmenované silnice, ta firma nedržela technické podmínky a na jeře to dělala znovu. Že? A ve chvíli, kdy ROP tohle zakazuje, aby vy jste chtěli mít jistotu, že máte jakoby toho kvalitního dodavatele, nebo že ten dodavatel, který vám bude dělat tu silnici, má tu obalovanou směs zajištěnou v těch správných technických podmínkách, tak jakoby nás ty dotyční, kteří toto vyjádření vydali, nutí k tomu, aby jsme kupovali nekvalitní věc, což zase nesmíme a podle zákona se to nám nesmíme. Takže tohle, když se odstraní, a to je jenom jeden z mnoha příkladů, určitě jste se s tím setkali taky. A vidím, že jiné kraje o této problematice taky prostě trošku přemýšlet selským rozumem. To si myslím, že by mnoho vystačilo. Tak. A ještě si tam napište jednu věc a zásadní chyb koncepce. To znamená, dneska bych očekával, když tady probíráte dotace, že první bod bude koncepce strategie Jihočeského kraje na další hospodářské rozvoj. Když to nemám, tak samozřejmě ty svoje názory, ty svoje dotace nemůžu správně orientovat. A jestliže nemáte koncepci, jste tady vrcholní představitelé průmyslu a nevím i kraje, a tuto věc tady jsme neslyšeli, tak bohužel je to problém. Děkuji. Já si myslím, že snažila naznačit to, že Český kraj se snaží tu koncepci a právě se zaměřuje jak od těch prvních, tak neměla jsem možnost představit všechny tři části.
A ta první část byla právě připravit ty lidské zdroje tak, aby na jedné straně jsou ty lidské zdroje, aby vyhovovaly tomu regionálnímu trhu práce. Proto tady se snažíme o tu specializaci. Neříkala jsem teda, nezasahovala jsem předtím, samozřejmě nemůžeme zachránit nějaké ty firmy, které již nebyly, na rozdíl. Teda smáli jsme se tomu trošku, že tady zdůrazníme ty biotechnologie, ale ty biotechnologie jsou právě ty tradiční, jako je potravinářství a zemědělství, a když se podíváte do těch ostatních strategií, tak všichni tam právě mají to automotive, elektro, to samozřejmě máme taky, ale jsme jediný kraj, který se vrhá právě do těch tradičních odvětví, což si myslím, že jsme v tomhle taky trošku odvážní a i to ten kraj podporuje. Na druhou stranu tady máme tu část toho rozvoje podnikání a na třetí právě i propojení s tou vědou a výzkumem a s těmi, opravdu s těmi lidmi, které se tady vychováme, a snaha právě tahat si i ty lidi, kteří odešli mimo region, aby se sem vrátili. Takže si myslím, že ten kraj tu koncepci začíná mít a věřím, že ta regionální vlastní strategie, jak je nastavena, pokud se bude nějakým způsobem monitorovat, jestli opravdu se tak plní, tak věřím, že to teda musím. A jaké internetové stránce je to zveřejněné? Ten koncept se právě připravuje, ta strategie bude do zastupitelstva v červnu a bude stránka www.rejs.cz jako regionální inovační strategie Jihočeského kraje .cz. Ta by měla být spuštěná do 3 měsíců nebo až bude schválen dokument a tam uvidíte, jakými těmi směry ta strategie půjde. Předpokládám, že to potom asi bude i na stránkách kraje. Ano. Tak, čas se nám naplnil, takže já vám chci všem poděkovat za to, že jste si dnes udělali čas. Přišli jste na náš seminář, diskutovali jste tady. Samozřejmě především chci poděkovat našim řečníkům za jejich skvělé příspěvky a za účast diskuze. Poprosím, abychom tady společně zatleskali.